Příjemný dobrý večer, milí posluchači. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer a od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vás vítá při našem vysílání. Vítejte při poslechu čtvrté epizody z cyklu pořadu o kauze firmy CZK+, na kterou byla postavená čerpací stanice v západních Čechách a tato firma byla vytunelovaná v řádu stovek milionů korun. Po podání trestního oznámení na údajné pachatele tohoto tunelování firmy CZK plus generálním ředitelem Zdeňkem Rubickým se roztočila kola mašinérie zločineckých skupin, které bychom mohli charakterizovat nebo označit jednoduchým a výstižným termínem mafie. Tato mafie začala podle nepotvrzených informací ovlivňovat a zasahovat do případu na pobočkách finančních úřadů, státních zastupitelství a některých soudů ve snaze přikrýt toto tunelování zjištěné na základě nezávislého auditu. V předchozím třetím díle jsme se podrobně podívali na SMS zprávy bývalé náměstkyně karlovarského primátora Moniky Makiehové a ruského podnikatele Lukmana Lukmanova, které vykazovaly jasnou formu výhrůžek, vytírání a zastrašování fyzickou likvidací Zdeňka Rubického i celé jeho rodiny, míněno tedy Lukmana Lukmanova. Tyto výhrůžky měly probíhat na ose digitální i ústní komunikace v osobním styku. Celé to vygradovalo 14. září 2011, kdy došlo k napadení Zdeňka Rubického těžkým úderem do hlavy Lukmanem Lukmanovem přímo v krajské soudní budově v Plzni pod kamerovým systémem soudu za přítomnosti všech společníků a dokonce elitních detektivů jednotky UOZ, kteří Zdeňku Rubickému poskytovali tehdy ochranu, a také za dozoru všech právníků obou stran. Zdeněk Rubický podal na to margo stížnost, jednak na státní zastupitelství a jednak na Generální inspekci bezpečnostních sborů neboli GIBS. Ale co je pro nás naprosto šokující a co nám vyrazilo dech? Toto bezprecedentní napadení v přímo v soudní budově bylo, divte se tomu, také přikryté a probíhala snaha evidentního zamlčení této události navzdory zaprotokolované výpovědi Zdeňka Rubického, včetně stížnosti na ministerstvo vnitra, kam celá věc dospěla. Pokud vám vyhrožují, vydírají vás, zastrašují vás, vaší likvidací a likvidací celé vaší rodiny, ale jste obětí spolčení skupiny zločineckého syndikátu, nemáte šanci se této přesile ubránit. A v tuto chvíli už u nás po čtvrté vítám Zdeňka Rubického, generálního ředitele firmy CZK+. Zdeňku, vítej po čtvrté u nás na Svobodném vysílači. Vítku, já tě zdravím a zdravím samozřejmě všechny posluchače Svobodného vysílače. Dobrý večer. V předchozím díle jsme citovali z rozsáhlého spisu UOZ, který měl číslo jednací UOZ pomlčka 56 lomeno TČ pomlčka 2011 pomlčka 33. Tento spis je velmi hutný a teď budu chviličku povídat, protože popisuje mafiánský gang, kterému šéfoval Lukman Lukmanov a který zahrnoval osoby Tagir Murtuzaliev, státní příslušnost Rusko, Muharem Knuši, státní příslušnost Srbsko a Černá Hora a další neustanovené osoby, včetně Moniky Makiehové. Totiž, abychom začali od začátku a vykreslili jsme si, kdo vlastně byl Lukman Lukmanov a Monika Makiehová, čímž v podstatě navazujeme na předchozí třetí díl. 2. října 2011 Lukman Lukmanov telefonoval rusky hovořícímu muži Igorovi s tím, že chce Lukman Lukmanov v rámci sdružení AC Start Karlovy Vary koupit lehkoatletický stadion v Tuhnicích a v něm založit fotbalové mužstvo složené z Dagestánců, kteří by zpočátku ve stadionu přímo dokonce bydleli. 13. října 2011 se tehdejší jednatel sdružení AC Start Karlovy Vary Vít Hořejš, mimochodem bývalý karlovarský radní, dostal do vazby v Ostrově kvůli mnohamilionovým podvodům, například fiktivní pohledávka 37 milionů korun s Jiřím Moravcem a tak dále. A tak to postupuje opět mafie, když nám nekývnete na pohledávku, tak vás označíme za dlužníka, vsadíme vás do vazby. Přesně jako se to stalo s karlovarským radním, s bývalým karlovarským radním Vítem Hořejšem. Totiž v době od července 2011, co se právě dostáváme k tomu spisu UOZ, v souvislosti s postoupením pohledávky společnosti Quattro Limited ve výši 37 milionů korun za občanským sdružením AC Start Karlovy Vary, zastoupené jednatelem Vítem Hořejšem, nabídla Monika Makiehová Vítu Hořejšovi pomoc, takže Lukman Lukmanov tuto pohledávku od společnosti Quattro Limited za částku 11 milionů korun odkoupí a následně ji postoupí za částku 13 milionů korun sdružení AC Start Karlovy Vary, zastoupené jednatelem Vítem Hořejšem.
Potom došlo k zastrašování, vydírání a tak dále, tady přeskočíme. A vyeskalovalo to 19. září 2011 v 8 hodin v kanceláři budovy AC Start Karlovy Vary v Tůnicích, kde Lukman Lukmanov brutálně fyzicky napadl jednatele AC Start Karlovy Vary Víta Hořejše a za necelý měsíc 13. října 2011 byl Vít Hořejš vzatý do vazby v Ostrově. Přitom podle tohoto spisu UOZ 56/TČ/2011/33 chtěl Lukman Lukmanov spolu s Monikou Makejehovou ovládnout AC Start Karlovy Vary. Tak to jenom, abychom představili posluchačům, proti jakému dalšímu křídlu údajné mafie Zdeněk Rubický stál. V souvislosti s těmi Dagestánci, kteří měli složit to fotbalové družstvo a bydlet tam, v tom lehkoatletickém stadionu v Tůhnicích. Podle mě krásná zástěrka mimochodem na skupinu ranařů a výpalníků, kteří měli být železnou pěstí Lukmana Lukmanova, ale to je pouze má domněnka, řekněme spekulace. Tak ty si dokonce, Zdeňku, absolvoval několik setkání s partou Dagestánců, kickboxerů. Jak tato setkání probíhala? Ohledně těch kickboxerů a Dagestánců, no, tak ty kickboxery přivezl Gíča. To byl manžel, bývalý manžel Moniky Makejové. Samozřejmě oni vás vždycky potřebují nějak zaháknout, tak najednou se objevili tady ty lidi. Já je nescháně upozorňuji zase. A kde se objevili? Přímo na pumpě? Ne, v Karlových Varech prostě si se mu dali zkusku v nějakým obchodním centru a že se dozvěděli tady ty věci a že jsou ochotní mi pomoct, že tohle to i řídí a tohle to. Aby jsi se věděl v té době, kdo je posílá? Já už jsem věděl, která by je, že jo. Já jsem pak právě šel za paní Makejovou i za Lukmanovem a to je právě to, ona tam přivedla toho Gíču. To je to, jak ona právě říká, že jsem jí prosil, aby je ona zlikvidovala, nebo Gíča aby je zlikvidovala. To není pravda, já jsem prostě jenom tlačil na ně, co tohle z toho má všechno znamenat. Proč se na mě mají nalepovat nějaký kickboxéři a nějaký Gíča, že jo. Tohle to všechno věděla UOZ, to já jsem jim všechno vypovídal vždycky, každý den, co se mi odehrálo, tak hnedka jsem prostě nahlásil a řekl jsem jim, co probíhalo, no. A ty kickboxéři začali, neboj se, když to začneme řešit my tady, Gíča tady vládne v Karlových Varech, tak bude to mít rychlej spát, dostaneš to všechno. No já jsem je nechtěl nikdy poslat přímo kamsi, že jo, protože na co si dělat další nepřátelé. A co chtěli, co chtěli pro tebe udělat konkrétně? Oni říkali, že zařídí prostě, aby ty lidi po mně takhle jakoby nešli, aby mě neubližovali, že prostě si sedneme ke stolu a dojde tam k dohodě, jo, nějak. Jasně, jasně. A já jsem prostě nikdy je nechtěl, jo, tak jsem je, jak říkám, dával bokem s tím, že já si to musím rozmyslet, to je to, co tam jsem povídal i před těma dvěma lety a říkám to i dnes, vždycky se mi prostě odsunul, dobře, dejte mi čas na rozmyšlenou a s Bohem a do té doby jsem myslel, že se jich zbavím, samozřejmě, že ne. Ne, oni začali tu svou agresivitu stupňovat po nějaké době, kdy si stále říkal, opakoval pořád dokola, že si to musíš rozmyslet. Právě. Oni prostě to stupňovali tím způsobem, že pak přišla další schůzka a najednou mi řekli, hele, my jsme měli už velký výdaje s tím tvým a musíš nás zaplatit. Ne? Já říkám, hele, co bych vás já platil, když jsem si já vás nikdy neobjednal. No, vy jste si se mnou dali schůzku a já sám řekl, že vám řeknu, jestli chci s vámi spolupracovat nebo ne. On to je jedno, že si s nás neobjednával. My jsme, nás si zavolal pan Lukman Lukmanov a my jsme se s ním dohodli a Lukman Lukmanov dělá pro tebe, to znamená, že to dlužíš ty. Říkám, ne, jestli jste se dohodli s Lukmanovem, tak si běžte pro peníze za Lukmanovem. No a oni mi řekli, že prostě s tím měli výdaje a že teď dlužím 300 tisíc. Tak já jsem říkal, no to v žádném případě ne. No a prošly další dvě schůzky takhle a najednou už chtěli 3 miliony. Já si právě nepamatuju přesně ty jména, tam byly dva ty kickboxéři a ten jeden byl takovej střícnější, taky mě navštívil v Mariánských Lázních na diskotéce, ten se mnou bavil tak nějak jakoby slušně, chápavě a ten druhej, ten si se mnou dal schůzku taky v Mariánkách a ten byl na mě hustej. Už i ty policajti prostě mi říkali, abych už ani nechodil na další schůzky, že mě chtějí doopravdy rozbít, ne? Protože oni měli, ty policisti, odposlechy, oni o tomhle s tom věděli. A já bych chtěl tady právě upozornit tam, co se odehrálo ohledně toho
AS Start Karlovy Vary. Ano. Tak samozřejmě to všechno monitorovala policie. Policie mi na tohle upozornila, já jsem to říkal, mezi těma soudama najednou mi UOOZ řekli, Zdenku, teď budeš mít klid, teď ti Lukmanov dá, já nevím, nějaký týden, několik týdnů klid. Já říkám, co pak on jede na dovolenou, nebo co se děje. Ne, on má věc, na který mu hodně záleží. A to byl ten AS Start, že jo? Oni to věděli od poslechů. A já právě říkám, vážení posluchači, uvědomte si, tady policisti věděli moc dobře, co se děje, na všechno i na mě od poslechy. Já byl odposlouchávaný za moje aktivity, protože jsem měl noční kluby Imrvere, furt. Když se tady to stalo, nahlásil jsem tady to rozkládání firmy, bylo jasné, že byly nasazeny odposlechy. V těch odposleších je jasně slyšet, kdo komu chtěl vyhrožovat, kdo koho chtěl odstranit, kdo kradl a kdo nekradl. Proč se nikdy v životě nepoužili odposlechy tady z toho případu? Není to divný? Tam by se hodně dokázalo. Protože tady by dokázalo, kdo přesně loupil, kdo byl ten zločinec, a to by se nehodilo. Hmm. Ale jak jsem zveřejnil i v tom prvním dílu, když jsme natočili před 2 lety, tak po jednom soudu, protože mě zastupoval pan doktor Bruna taky, to natlačil všechno pan Lukmanov s paní Makejovou. A on ode mě dostal taky výpověď. A v jednu dobu ten Bruna byl u soudu a myslím, že to bylo právě po tom prvním zprošťovacím soudu. A pan doktor Bruna vyšel na chodbu, sedl si na lavici, zase já seděl naproti na té lavici, přisedla si panu doktorovi Brunovi paní Monika Makejová a začala mu právě vyprávět tady to, že teď mají superový job, že mají právě ten AC Start Karlovy Vary, co budou dělat. A tomu doktorovi Brunovi to bylo vidět, že to je prostě proti srsti. Ona se veřejně chlubila tomu, že jdou zase někoho zničit dvokrát. A když se posluchači nad tím zamyslí a kouknou se teď, co se tam odehrálo, že doopravdy tam zbyl Lukmanov člověka jenom proto, že mu nechtěl podepsat smlouvy nějaký, že tam došlo k sebevraždám a pán Bůh ví, co to bylo za sebevraždy, že jo? Protože tady to všechno kryla policie. To vyvrcholilo tak, že Lukmanov jednou nepřišel na soud kvůli tomu, protože se střetli a porvali se o ten AS Star. A jestli pak víte, s kým se porvali? Porvali se s partou Zádamských. Mně tohle policisti řekli, oni to bez problému monitorovali, nechali si je porvat mezi sebou a kdo to vyhraje, ten to bude mít. Takhle u nás funguje právo. Tam se jednalo o lidi jako Alan Trevel a ty další lidi, kteří vlastně byli v té druhé skupině proti Monice Makejové a Lukmanovi. Doktor Eduard Bruna potom zastupoval Lukmanova, to bychom ještě měli upřesnit, a ten se právě pustil do řeči s Monikou Makejovou. Samozřejmě se jedná zase, a to opakujeme v každém díle, o ústní svědectví, takže nemůžeme to 100% potvrdit, nemáme to zaprotokolované, ale je to celkem důvěryhodná informace, kterou můžeme brát jako závaznou nebo podkreslující ten náš příběh. Tady to jsem zažil já na vlastní kůži. Jasně. Nemám proč si tady v těch věcech vymýšlet a já, pokud chci se dobrat pravdy, tak musím povídat pravdu. To prostě bohužel jinak nejde. A to, že se tady ty věci odehrály, to tak je, jo? Protože když se tam i, kdyby teď šli do spisů, tak uvidí přesně v těch spisech, že 14 nebo 3 neděle se nic nedělo, protože Lukmanov vlítl na AC Start. V momentě, když ukončil AC Start, Lukmanov s Monikou Makou zase vlítli na mě a pokračovali dál, že jo? To prostě tak je. Co se týče Moniky Makejové, tak nejprve ona tedy měla žít s Albácem jménem Gíča a po něm s jakýmsi Dagestáncem, jméno neznáme, a ten měl úkolovat ty kickboxery, kteří na tebe několikrát naběhli, nebo jak to bylo? Ne, tak on, manžel, bývalý manžel Moniky Makejové, byl ten Gíča. A ona měla nějaký milostný vztah právě s tím Lukmanovem. Oni v té době spolu jakoby byli nějaký nahromádce, jo? Jasně, já si myslím, že toto je vnitřní kruh, řekněme, Moniky Makejové, až tak přímo nesouvisející, i když dokresluje určité, řekněme, obrysy našeho příběhu, ale to ponechme stranou. K jakým informacím jsi se dostal v souvislosti se jménem Gíča, ex-partnerem Moniky Makejové? Protože tam figurovali i důstojníci vojáci z pravodajské služby v souvislosti s kasínem, u kterého mělo dojít k nějakému krvavému incidentu. K čemu se tam seběhlo?
Samozřejmě tak. Monika Makarová, Gíča a kickboxer, všichni byli propojení. A ten Gíča údajně, mi prostě říkali takhle lidi z podsvětí, z Karlových Varů, že on je nějaký důstojník, snad generál albánské armády. A že prostě kolikrát, když on měl nějaký malér, jo, jednou údajně zase někoho píchnul nožem někde u vstupu do diskotéky nebo do kasina, já si už nepamatuju, to bylo vyprávění, co mi tam vyprávěli o něm, tak byl Gíča zavřený, ale během pár hodin hnedka propuštěn. A takovýhle incidentů údajně ten Gíča měl spoustu a nikdy v životě se nedostal před soud, vždycky se to tady tím způsobem údajně vyčistilo. Takže je možné, že Gíča spolupracoval buď s vojenským zpravodajstvím, nebo UZSI, nebo nějakou podobnou divizí tajné služby, zpravodajské služby, kde byl napojený v podstatě na zpravodajské složky albánské i české. Je to možné, můžeme to tak vidět. Víceméně ano, ano. Dalo by se to říct, že jestli měl tenhle ten člověk krytý záda policií nebo nějakýma tajnýma službama, tak samozřejmě je to tady z toho důvodu. Já bych chtěl právě ještě k tomu Gíčovi říct, že ano. I když ten Gíča byl asi velký zvíře, tak z tady těch lidí, kterými se snažili vyhrožovat, nebo to, tak Gíča byl nejslušnější. On na mě dělal nějaký takový ty sice psychologický tahy, že mi vzal vždycky někam a vytáhl zbraň, položil si na auto a takovýhle věci, abych se prostě bál, aby mi ukázal, jaký není zvíře. Ale z druhé strany, on byl z nich jakoby nejmírnější a co já jsem se dozvěděl od policistů z odposlechů, tak i Gíča byl strašně naštvaný, že jo, Monika Makarová úkolovala tady v těch věcech, že po něm vůbec tady v tom něco chtěla, no. Možná to bylo taky předmětem jejich následného rozchodu, ale říkám, to je privátní sféra Moniky Makijehové, to ponechme stranou. Pověděli jsme si tu o všech evidovaných výhruškách ze strany jak údajně Lukmana Lukmanova, tak údajně Moniky Makijehové a plzeňská expozitura UOZ tohle všechno vyhodnotila jak? UOZ to nakonec vyhodnotila tak, že ono, totiž oni mi nedali zprávu nějakou o vyhodnocení. No, on prostě za mnou přišel jednou ten důstojník UOZ a řekl mi: Zdenku, nezlob se, vlítle nám tam vejška, sebrali nám všechno a máme z toho ještě všichni průšvih. A já jsem se dozvěděl, že nějaký dva nebo tři vysoce postavení důstojníci u policie, který mi chtěli pomáhat, byli kvůli tomu vyhozen od policie. Tady jsem chtěl ale ještě dodat jednu věc. Když jsem já byl na UOOZ v Plzni, když tam jsem začínal, tak ty plzeňský UOOZ, ty byli ty, kteří mi měli chránit před soudem, viděli moje napadení a pak odmítli svědčit. Ano. Ale tyhle z ty plzeňčtí UOOZ si jednou se mnou dali i schůzku. Poprosili mi, kde jsem, já jsem zrovna byl u pana doktora Procházky v Plzni. Říkám, já jsem v Plzni, můžeme se sejít? Ano, dali jsme si schůzku v restauraci, v čínské restauraci. A tyhle z ty policisti bez žádných okolků, že by si brali nějaký servítky, mi řekli, ať jim seženu kompromitující materiály na jednoho podnikatele, já ho nechci jmenovat, z Mariánských Lázní, byl to shodou okolností můj kamarád, a že pokud mu jim seženu nějaký materiály na kompromitaci toho člověka, takže oni za to mě pomůžou v mým případu. U tohohle z toho byl svědek Lukáš Plíhal, protože tenkrát se mnou zase byl v té Plzni. My jsme tam seděli s otevřenou pusou a hleděli jsme, nechtěli jsme věřit vlastním očím. To si musí být teda hodně sebejistí, když u toho strpěli i dalšího svědka, který mohl potvrdit vlastně tu jejich nabídku, poměrně nestandardní. Takže i když tam byl další člověk, tak oni se i tak nerozpakovali ti tu nabídku předestřít. Ano, bez žádných servítků. To bylo jakoby šílený. A pak, když si právě vezmu dohromady, jak mě napadal ten Lukman Lukmanov před soudem a já jsem si zavolal právě UOOZ a přijeli zrovna tady ty policisti. A oni to viděli, řekli, že tohle, co předvedl Lukmanov, že ještě nezažili ve své praxi. A pak nenápadně, když se to všechno rozvíjelo, tak mi řekli, že ať se nezlobím, že nemůžou svědčit, že přitom oni měli tu ránu zasahovat a zavírat za to, co tam předvedl tenkrát Lukmanov s vyhrožováním. Takže UOOZ navzdory všem těmto důkazům obsažených v daném spise uvedla, že
Policejnímu orgánu se tak nepodařilo postupem podle paragrafu 158 odstavce 3 trestního řádu zjistit skutečnosti, že byl spáchán trestní čin, spáchala konkrétní osoba, a tím i závěr, že by jej vzhledem ke shora uvedeným skutečnostem rozhodl sem ve smyslu odstavce 5 trestního řádu danou věc odložit tak, jak je uvedeno ve výrokové části. Co to znamenalo, že to odložili, vykašlali se na to prostě UOZ? Máme to zdokumentované černé na bílém. Já jsem dostal papír prostě, že je to odložený, a jak říkám, ten policejní důstojník mi řekl, ať se nezlobím, že prostě tam lítla vejška, sebrali jim všechno a že už se tady tím případem nemůžou dále zabývat. No. Lítla vejška, to je nějaký slang, to znamená co? Výše postavení policisti, než byli oni. Takhle, jo? Abychom to rozuměli. Tak. Ano, prostě přišli tam nějaký vysoce postavení důstojníci, nebo já nevím, ministr, prostě vyšli, on mi nespecifikoval, kdo. Jako on mi říkal, hele, vlítla tam na nás vejška, jak, a museli jsme, sebrali nám všechny doklady, celý případ, měli jsme z toho maléry, a já, jak říkám, jsem se dozvěděl, že dva nebo tři policejní důstojníci byli vyhozen, vysoce postaven důstojníci. A ještě jsem chtěl se vrátit k těm důstojníkům z UOZ z té Plzně. Oni stáli u toho vyhrožování na 3, maximálně 5 metrů. V civilu přijeli autem, nebo víceméně oni vystoupili z auta, když já s Lukmanovem vycházel a s Plíhalem od soudu, a my jsme u jejich auta zastavili, oni vystoupili z toho auta, zůstali opřen o dveře a na všechno koukali, slyšeli, oni jak kdyby byli součástí toho napadení prakticky, jo. A odmítli to len z toho odcvičit. To jsou věci. Další důstojník, který vystupoval v rámci expozitury UOZ Karlovy Vary tentokrát, měl být Luděk Skokan. Ten převzal agendu po chebském policistovi jménem Dobijášovský. Vrátíme se do roku 2011, kdy si konzultoval údajné výhrůžky a zastrašování ze strany Lukmana Lukmanova i Moniky Makiehové, i když v takové, řekněme, light verzi, s důstojníkem karlovarské expozitury UOZ Luďkem Skokanem. Za jakých okolností jsi se s ním setkal? Tak já jsem toho Luďka Skokana poznal poprvé v roce 1996 nebo 1997. To tam rozebereme někde. Ano. Pak, jak jsem začal chodit na různý výslechy, že jo, tak to patřilo pod Karlovy Vary. A pomalinku mi tam přesměrovali na ty Karlovy Vary a Luděk Skokan se mě sám ozval. My jsme se znali z minulosti, ne žádný velký kamarádi, aby si někdo nemyslel, ale prostě jsme se znali. To se rozebere zase, jak říkám, dál, jak jsme se znali. Ano, máme tady na to kapitolu. A on mi řekl, proč jsem nepřišel za ním. Já říkám, Luďku, hlejte, když vám vyhrožuje nebo kryje zločiny karlovarský kraj, plzeňský kraj, tak já přece nepůjdu si stěžovat do Úlu přímo, ne? To je blbost, ne? To je logický. Já jsem šel co nejdál, proto to začínalo v Brně. A oni to stejně nasměrovali, když vám někdo chce udělat zle, tak oni to dají jemu do kanceláře, že je to jeho příslušnost. To je právě ten paradox, no. Vyjádřil si před Luďkem Skokanem obavy, že pokud na tebe policie připravuje podobná obvinění, že tě určitě zavřou, protože my jsme si povídali o šéfu bezpečnostní agentury panu Švestkovi, který zaměstnává bývalé policisty, stejně tak jako o SMS zprávách Moniky Makiehové, kdy je vlastně oba sdělili rok předtím tvé budoucí obvinění, ze kterého teprve budeš obviněn. Sdělil si tyto obavy Luďku Skokanovi? Ano. Samozřejmě, jak probíhalo tady to vyšetřování, tak najednou se začalo proslýchat od Moniky Makiehové a od právě Švestky, že mi chtějí obvinit z tady těch věcí. Mezitím je možný, že už jsem měl i domovní prohlídku, protože já si dneska tu posloupnost úplně časovou nepamatuju, tak jsem právě Luďkovi na to upozorňoval. Ne, to muselo být ještě předtím, že jo. Tak jsem Luďka na to upozorňoval. Jak se k tomu stavěl Luďka? Já mu právě řekl, hele, tady se na mě chystá nějaké podezření, nějaké šetření, a jestli to bude dělat Karlovy Vary, nebo Cheb, nebo Sokolov, tak jak to může dopadnout, když tady ta policie jde takhle po mně. A on mi sám na to hnedka tenkrát řekl, říká, ne, Zdenku, my jsme tady to už všechno probrali,
aby jsme tě mohli chránit a tohle z toho, takže my jsme tady to probrali a nejsou tam nikde na tebe žádný důkazy, že by tě mohli zavřít. Říkám, Luďku, hlejte, ale když ta policie to bude přece dělat, oni nebudou koukat nalevo nebo napravo. A on říká, ne, tam není v žádném případě nikde nějaký důvod k tvému stíhání. A na ta obvinění, z čeho měl být teprve Zdeněk Rubický obviněný, protože Monika Makejová v jejich SMS zprávách, stejně tak jako majitel bezpečnostní agentury pan Švestka, který zaměstnával bývalé policisty a který se podílel na těch policejních razích na čerpací stanice firmy CZK+, respektive členové jeho bezpečnostní agentury tolerovali policisty, kteří tam ty razie vykonávali, na rozdíl od ochranky Zdeňka Rubického, kterou oni vytlačili, tak se podíváme na ta obvinění, ze kterých teprve měl být Zdeněk Rubický obviněný. Svobodný vysílač je vaším společníkem, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Tak hezký večer. Zdeněk Rubický, generální ředitel firmy CZK+, která byla vytunelovaná v řádu stovek milionů korun, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte naše vysílání, čtvrtou epizodu z tohoto cyklu. A pojďme se podívat na ta slíbená obvinění, ze kterých měl být Zdeněk Rubický obviněný a která už předem, rok předem, znali někteří aktéři našeho příběhu. Co se týče těchto obvinění s těmi auty, které ti rok předem vybubnovala jak Monika Makejová, tak pan Švestka, tak se vraťme na skok do epizody ve dne 24. května 2010. Tehdy v 5 hodin ráno začali policisté v kuklách bušit na dveře domu tvé ženy za účelem domovní prohlídky. V té době si měl v Chebu autosalon Citroën, dovážel si také auta ze zahraničí. Co policisté hledali nebo vůbec jak probíhala ta domovka v 5 ráno? No samozřejmě, vždycky, když si člověk na tohle to vzpomene, tak moje ovej. No. Já nemůžu říct přesně, že to byla pátá raní nebo šestá raní, aby si posluchači nemysleli, že tady lžeme. Jo. To je přímo zaprotokolované, Zdeňku, to tady mám přímo v 5 hodin ráno. Jo. Tak ano, tak to tak bylo. Já právě si to nepamatuju. Ne? A 5 ráno teda, přesně. Já jsem, jak říkám, už jsme s ženou nežili, ale policie, která mě měla chránit, mi poprosila, ať nejsem na Cetnově v Chebu, že tam je nemůžou hlídat, že ať jsem radši u mojí manželky. A v 5 ráno jsem jenom slyšel, jak moje manželka zakřičela. Automaticky jsem vstal, letěl jsem tam. Oni v 5 ráno začali bušit na dveře, moje žena jim šla otevřít, když viděla tam samozřejmě tady zakuklence a tady tu smyčku, tak chtěla rychle zabouchnout dveře. Policista jí tam strčil nohou mezi ty dveře a hned začal hlásit. Paní Rubická, nebojte se, my víme, co se děje vašemu manželovi. My jsme doopravdy policisti, nemusíte se bát, přišli jsme udělat domovní prohlídku. No, moje manželka právě byla z toho jakoby na nervy, začala tam hulákat, že proč nevyšetřují policisti radši jiné věci, proč dělají takovýhle, a já jsem právě ženu začal utěšovat, že tady ty policisti za to nemůžou, že si dělají jenom svoji práci, ať jim nedělá ještě radost, ať je nechá vykonávat svoji práci. No, oni se samozřejmě, policisti vlezli dovnitř do bráku, dneska neřeknu, kolik tam bylo, jestli jich tam bylo 5, 7, 10. Ještě mnoho policistů bylo kolem baráku, ty jsem já neviděl, kolik jich tam bylo, ty byli v kuklách, chudáci. Ten den bylo neskutečný vedro, sousedi měli z toho krásné divadlo. No a hledali tam různý doklady, samozřejmě já jsem přivezl spoustu aut ze zahraničí a spoustu těch dokladů jsem měl i v garáži. A oni asi, ne asi, ale já jsem se dozvěděl, že tohle to byla razie na lidi, kteří obchodovali a kradli auta. Já jsem s jedním člověkem, který tam byl obviněný, kamarádil a jezdili jsme k němu ohledně masných výrobků, co jsme si chtěli udělat domů. A je možné, že jsem jim do tohohle z toho tenkrát spadl a tam mi asi chtěli obvinit a vykonstruovat na mě nějaký nesmysly. Ty policajti chodili, vždycky měli nějaký techničák, vyběhl ven, tam měli auto s nějaký asi internetem nebo prostě to na prověření všeho. Tak jsem vždycky viděl, jak mrkl ten policista na toho policistu, že něco má, zase se vrátil, zklamaně kroutil očima, že to není nic, a když takhle vyběhl, já nevím, už asi po pátý, já říkám, tady co hledáte, tady nic takového nenajdete. A on, jak víte, co hledám, říkám, teď vidím, co hledáte, ne. A tak kde to najdeme, říkám, nenajdete to nikde, protože to, co vy tady zkoušíte, tak já jsem nikdy nic takového nedělal. No, tak já nevím, jak ta
kontrola, ta domovní prohlídka trvá dlouho doma, protože jste v nervech, že jo, tak jestli to bylo 3 hodiny, 5 hodin, nejsem schopný vám říct, ale prakticky asi do takový 10., 11. hodiny to mohlo trvat. Pak mi převezli na oddělení do Mariánských Lázní a tam byl nějaký řídící důstojník z Německa, to bylo i pod Němcema, nebo s německou policií spolupráce. Ten, když viděl samozřejmě, co tam na mě zkouší a tohle to policisti, tak pak mával rukama a šel pryč. A pak ten jeden důstojník za mnou přišel a říká mi, pane Rubický, můžete jít domů. No já jsem čekal, že bude zlé, protože když vám policie dělá takovýhle dusno, tak já, abych pravdu řekl, jsem počítal, že už se o tam tady domů nevrátíme. A on mi řekl, no pane Rubický, můžete jít. Tak zase jsem seděl, smál jsem se jenom, když mi to řekl po třetí, tak jsem se sebral a říkám, tak já jdu, no tak běžte. No a samozřejmě po policijní budově se nemůžete pohybovat sám. Takže ten policejní důstojník šel se mnou otevřít mi dveře a když jsme vyšli ven, tak mi říká, pane Rubický, můžete poděkovat, musíte mít hodně velký známosti. Já říkám, já nemám žádné známosti. Musíte mít velký známosti, protože za vás někdo hodně bojoval, aby to nedělali Karlovy Vary ani Cheb, ale aby jsme to dělali my. A to byli policisti Praha a Liberec. To je úplně mimo ten daný region. Ano, ano. A proč? Máš nějaké vysvětlení, proč chtěl někdo, kdo si nahoře, aby to dělala Praha Liberec? Asi to bylo právě ohledně toho rozhovoru s tím Ludkem, když jsem prostě upozorňoval, že pokud to budou dělat tyhle zkorumpovaní policisti, kteří na mě dělali nátlak a kryli tady ty zločiny, no, takže samozřejmě mi tam udělají cokoliv, tak asi buď z jeho strany, nebo ještě někdo vejš, ale já doopravdy nevím, protože já jsem nikde se jinde o tom nebavil, než s nima, co mě čeká a jak vidím, že to skončí. Já jim právě na to vždycky oblibou říkal, když mi říkají, neboj se Zdenku, ty máš všechno v pořádku. A já jim říkal oblíbenou věc. Já si myslím, že Kajínek má taky všechno v pořádku a je už zavřený 20 let. To znamená, UOZ tušila, že pokud by to převzali Karlovy Vary nebo Cheb, tak by se zřejmě ven nedostal. A to znamená, že asi zatlačil někdo z UOZ, důstojník, plukovník z UOZ, kdo ví, aby to dělala aspoň Praha nebo Liberec, tak aby ta objednaná domovní prohlídka aby byla provedena podle určitých regulí a legitimně řekněme. Oni hledali tedy technické průkazy a další věci do aut a tak dále. Po několika hodinách tě policisté odvezli do Mariánských Lázní k výslechu. Co se odehrálo, tam jsme si pověděli. Abychom to tedy zrekapitulovali, tobě tedy nevrátili zajištěné nefunkční zbraně, ani notebooky, ani počítače. Celková škoda, která ti vznikla, byla v řádu 200 000 korun. Teď jenom naskok. Z čeho tě v souvislosti s těmi auty obvinili o 2 roky později u soudu v roce 2012? Čeho mi obvinili s těma autama? Ano, s těma autama. Mi víceméně mi neobvinili vůbec s autama. S autama jsem... To bylo jedno z těch obvinění, protože my tady právě probíráme ta dvě obvinění auta Kožichy, co vlastně řekl ano. Pan Švestka. Takže s těmi auty si nakonec tady obviněný nebyl v roce 2012. Nebyl, jenom chtěli mi obvinit z nedovolenou ozbrojování, že našli u mě zbraně. Jo. A to je právě ještě, abych k tomu právě komentoval, co oni zabezpečili, nebo co u té prohlídky si vzali. A to byly novej notebook, který stál 60 000, pak starší notebook, pak tam bylo, já teď vám neřeknu, jestli bylo 4 nebo 5 počítačů z Autosalon Citroën, protože já jsem provozoval Autosalon Citroën a když tady to probíhalo, tak už jsem ten autosalon zavřel, už byl zavřený, takže to byly počítače z autosalonu. A zbraně se jednalo o marorážku, která měla nějakou malou ráži, které jsou víceméně povolený mít doma. To jsou nějaký ty ptáčnice asi, nebo jak se tomu říká. A plus jsem tam měl 3 marorážky vojenský, ale oni byli zlikvidovaný nebo znehodnocen zkušebnou v Německu. A nakonec mi furt vařili na obvinění nedovoleno ozbrojování tady z té prohlídky. Až pak právní procházka jim řekl, vy jste se zbláznili, co tady zkoušíte, tady mu hrozí rok a on je obviněný v kauze, která je od 5 do 10, tak se na tohle stojí prnete, to nemáte, nemá vůbec smysl. A oni až na tomhle tom to
stíhání s těma zbraněma zastavili. A já podotýkám, oni sehnali, že doopravdy to bylo německou zkušebnou zlikvidovan zbraně, aby se nedali použít ke střelbě. A ten policista si zase tvrdil, po úpravě je ale možný. No, když začnu upravovat i koště kurník, tak no, z něho udělám z flintu, ne? To je právě to, co ta policie dělá, když chce, tak z vás udělají vraha klidně. Myslíš, že si tehdy připravovali půdu v tom roce 2010, aby měli více variant a tedy možností, z čeho všeho tě budou moci obvinit v případě, že se nepodrobíš a nevyklidíš jim cestu? Tak každopádně ano, protože dneska, když to vidím, tak to nebylo o tom, jak jsme si mysleli, o zastrašování. To bylo připravené od začátku přikrýt zločiny, které se staly mně na moji osobu, který byl páchan, prostě přikrýt, Rubického očernit a zavřít, aby média mohly říkat, a tady nějaký lotr si bude stěžovat, že jo, koukněte se, on je odsouzený, a to právě vůbec není pravda, to si tady, jak si to vyprávíme, tak vidíme, co se odehrálo, jak se odehrálo, a že tady to byl následek na to, že já jsem podal trestní oznámení a připravená likvidace mojí osoby, prostě nic jiného. Ano, ta časová chronologie je více než výmluvná. Pojďme k druhému obvinění. Další připravované obvinění na Zdeňka Rubického, které ti pan Švestka a Monika Makiehová nezávisle na sobě vybubnovali rok předem, měly být kožichy. Tady se jednalo o paní Lopatovou, se kterou si se třikrát potkal ohledně prodeje kožichů tvojí firmě. Ta potom svědčila před soudem, ale k tomu se samozřejmě dostaneme v příslušné sekci. Teď jenom čistě o těch kožiších, o co se jednalo, že z toho mělo být upletené další obvinění vedle těch aut. Já jsem nakoupil od paní Lopatový právě kožichy v hodnotě cca kolem 30 milionů. Já si to dneska už nepamatuju přesně. Byla tam vratka DPH 5 milionů 150 tisíc, cca. No a to bylo právě to další obvinění, ale zase chtěl bych upozornit posluchače, že aby jsme měli tu chronologii, jak to šlo za sebou. K tady tomu obchodu došlo v roce 2008. Kdybych tam udělal nějaký zločiny, tak by mi neobvinovali v roce 2012. Ano. Až budeme vyprávět tady ten příběh, tak to tam hodně věcí objasním. O tom tě tedy měl Luděk Skokán z UOZ ubezpečovat, že se na ta auta koukali a že tě nemají z čeho obvinit. Je to tak? Ano. Samozřejmě i na ty kožichy, na všechno. A na ty kožichy, na ty případy, jasně. Ano. Zpočátku tady UOZ kryla tebe, Luděk Skokan z karlovarské expozitoru UOZ měl možná kvůli tobě i velké problémy, protože se ti fakt reálně snažil pomoct důstojník, férový policajt, který sice kolem sebe vidí špínu, ale sám v tom soukolí, v té mašinérii moc dělat nemůže, tak to většinou dopadá, čestným zástarovým poldům se přátelsky domluví a když ta domluva nezabere, no, tak se jim případ odebere. A když ani to nezabere, tak jsou odejiti nebo se na ně vykonstruuje nějaké obvinění, aby drželi hubu i v civilu, i když mají mlčenlivost. Takže nevyhnutelně za nějaký čas nastal podivný zvrat, kdy UOZ najednou začala tyto věci přehlížet, dokonce se policisté UOZ stali přímými svědky tvého napadení v soudní budově v Plzni. Dne 14. září 2011, co jsme probírali všechno detailně v předchozím díle, a najednou začali stranit ruskému podnikateli Lukmanu Lukmanovi. Nebo jak to vlastně bylo, kdy jsi začal zjišťovat, že UOZ tě takzvaně nechá ve štychu a místo toho straní Lukmanu Lukmanovi? Tak abych pravdu řekl, to bylo od začátku, jo, protože to nás to trvalo ne měsíc, že jo, to trvalo snad několik let. Když já začal, když jsem podal to trestní oznámení, tady to čteme, že jo, v roce 2010 jsem podal trestní oznámení, předtím už jsme na tom, dejme tomu, pracovali a tady to bylo v roce 2012, tak už tady to máme jenom 2 roky. A celou dobu mi prostě ty policisti, kteří to vyšetřovali, vždycky říkali, pane Rubický, víte, tady až se bude zavírat, tak se bude zavírat víc policistů než civilistů, takže musíte mít strpení, že jo. Tak z začátku člověk je blbej a furt věří, furt jsem čekal i u toho soudu, když tam byl ten pan soudce Rajšpic a tohle, co ještě furt jsem věřil, že se bude zavírat, ale pak už najednou už jsem tak nějak začal čuchat, že to je všechno komedie, že to dopadne špatně, tady to.
Tak to by bylo ke kapitolce ohledně UOZ, u kterých se za chvilku ještě naskok zastavíme. Když jsme tady řešili Luďka Skokana, tak se u nich naskok zastavíme. Ale ještě se vrátíme do dob, kdy si provozoval několik klubů, nočních klubů. Jaké kluby to byly a jak probíhala taková ta každodenní rutina a případně rizika, kterým si musel čelit díky konkurenci například? Tak samozřejmě měl jsem cca 5 nočních klubů kolem Mariánských Lázních, kousek od Mariánek, u Varu, u Františkových Lázních v Chebu. No a každodenní rutina byla prostě starat se o ty kluby a hlavně, aby bylo zabezpečen bezpečí dívek a celého chodu, aby to prostě všechno fungovalo. Takže práce nad hlavu ohledně tohohle z toho, ano. Jeden z klubů byl klíčovým, protože tady se scházeli bosové jednotlivých mafií a odevzdávali výpalné, ne tobě, ale řekněme svým vyšším bosům. Jaký klub to byl? Vítku, tady takovýhle klub doopravdy nebyl. U mě se scházelo spoustu tady těch lidí různých, kteří patřili do té větve. Všichni mě znali, věděli moc dobře, že si nic nemůžou dovolit, protože kdyby si tam něco dovolili, tak by jim tam byl zakázaný vstup. To prostě přes to mýho kamaráda takhle bylo zařízeno. Samozřejmě ze začátku to úplně takhle nefungovalo. Oni mi tam párkrát nějaký malér udělali a když jsem se postavil na zadní a říkám, tak to ne, buď se bude respektovat dohody, anebo končím tady s tím, tak se to všechno srovnalo, takže žádný výpalný nebo tady to, toho jsem já nikdy svědek nebyl, i ty lidi by byli asi blbí, aby si nechali nějakého svědka, který by byl u toho přihlížet, jak si předávají peníze, ale to, že tam chodili tady ty lidi, samozřejmě to popírat nebudu, všechny jsem je skoro znal, tady ty lidi. Ty jsi také v té době prodával sanitární techniku na Ukrajinu a proto si musel přijít do styku s dalšími lidmi a jeden tvůj známý měl pod palcem ukrajinské mafiány v Česku i na Slovensku. Jak je úkoloval nebo jakou práci vykonávali řadoví pěšáci z ukrajinské mafie v České republice? Nebo jak jsi se vůbec s ním seznámil? Ty jsi to tady částečně načil i v některém z našich předchozích vysílání, z našich předchozích dílů, tak jenom abychom to zopakovali, když tady máme přímo tu kapitolu. Samozřejmě, tak seznámil jsem se s ním tak, že oni začali chodit ke mně a víceméně mi dali tady tu nabídku do přátelství a nějaký ochrany, protože viděli, jak to tak funguje v České republice. Já jsem to cirka nějakých půl roku, tři čtvrtě roku odmítal a samozřejmě ale ten nátlak těch různých zločinců kolem těch klubů byl dost velký, tak jednoho dne jsem prostě na tu dohodu kejvil. A na jaké hierarchii té mafie se nacházela tato osoba? Byl to nejvýš postavený člověk. Jmenovat ho asi nechceš, předpokládám. Nechci, no. Nechceš. Jak jsi s tímto člověkem vycházel? Stali se z nás hodně dobří kamarádi, velký. Ty jsi si měl navíc podle SMS zprávy Moniky Makijehové ze dne 4. února 2011 sjednat schůzku s majitelem bezpečnostní agentury z Moskvy. Sešel jsi se s tímto člověkem? Tohle to právě to jsou ty věci, jak jsem říkal. Já když jsem přišel Lukmanovi, představil mi Makijehovou jako právničku, oni mi řekli, že musím všechno říct, aby prostě věděli, jak mě obhajovat. To jsou věci ode mě, co jsem jim řekl a oni jenom překroutili. Já jsem nikdy neznal nějakého takového člověka z Ruska, já jsem znal právě tady toho, ten byl z Ukrajiny. Jo. A to, že jsem se s ním sešel, to právě je pravda, to jsem si tam jel odpočinout, když jsem dostával za uši od těchhle z těch vymahačů a kickboxerů a od policajtů a už se prostě vystresovaný, že uděláte jeden krok dopředu a dvakrát se otočíte. Nikomu bych tohle nepřál, aby tady to zažil, to garantuju, to je něco šílen. Myslím si, že jsem dost ostrý člověk, ale no, bylo toho kuresky nad hlavou. No. Já jsem tenkrát se rozhodl, že za ním pojedu a on to viděl i Lukmanov. Jestli to viděli přímo ode mě, nebo zase z odposlechu, nebo někde, dneska už si nespomenu a Lukman právě proto mi napsali tady tu SMSku a já bych chtěl i lidem vysvětlit, jak ta návštěva proběhla, protože já jsem zatím s tím člověkem přijel až na místo k němu, on nebyl v tu dobu doma,
tak mi nechal uložit, ať spím, že se vrátí, on rád chodil do lesa, že se vrátí z lesa, ať si zatím jdu lehnout, pak mi probudil, zeptal se mi, o co se jedná, jsem mu začal vysvětlovat, co se mi děje a on více méně, aniž by mi přivítal, začal na mě pomalu hulákat, že co si myslím, jakoby, že když mám takovýhle problémy a jsou kolem mě stovky policistů, tak za ním přijdu o pomoc a já jsem vytřeštěl oči a říkám, dej, ty mě znáš, já jsem za to nepřišel si stěžovat nebo takhle. Já jsem si přišel odpočinout, jak za kamarádem a nic po tobě nechci. On pak říkal, tak se vysprchuj, oblíkni se a přijď do hospody, pokecáme. No, tam jsme povídali o těch věcech, které se mi staly a řeknu na rovinu. On mi tenkrát řekl, ty blbče, kdyby si za mnou přišel na začátku, tak jsi měl po problémech. Já mu říkám, že musí znát moje chování, jak jsem se vždycky choval. Tak jsme to probírali a on říká, běž spát a já něco zkusím myslet, ráno se pobavíme. No a ráno mi nabídl jednoho člověka z Bisky, který by mi měl pomoct. No. A to dopadlo jak potom? Zkontaktoval jsi se s tím člověkem z Bezpečnostní informační služby? Samozřejmě. S ním se k tomu stavil jak? No, když se dozvěděl celý případ, tak tomu nechtěl věřit, pak si to všechno ověřil. Říká, pane Lubický, já tam pošlu přes náš útvar do toho kraje kontrolu a ty budou čumět. On tam doopravdy tu kontrolu poslal, ta tam probíhala nějak 2 dny a 3. den ho tam tak vyfakovali, že upalovali ho tam takovým smykem, že nevěřil a on mi kontaktoval, říká, prosím nás, řekněte mi, co tohle je za policistu, jak může mít on takovejhle vliv, oni nás odtamtaď vysáčkovali takovým způsobem, že jsem nechápal. Tomu pořádně nerozumím. Tam přišla zase kontrola z BIS a kdo je odtamtaď vysáčkoval? Vítku, já nemůžu říct, že to bylo z Bisky. Jo, oni mají možná nějaký složky jiný, který se tady tím zabývají. Oni nějaký asi kontrolní orgány, to nevadí, ale mě spíš o to, jak se mohlo stát, že je vlastně o tam tady vyprovodili ven. On prostě sám čuměl a říká mi, co je to prosím vás za policistu. Ale jakého policistu? My jsme se bavili samozřejmě už o Tomáškovi. Jo, tak protože ne. Tohle to šlo na kraj Karlovy Vary. Ta Biska poslala kontrolu do Karlových Varů právě na tohle to, co se mi tam dělo. Jasně. Já jsem to všechno dožil. Tady to jsme si vyprávěli, tak všechno jsem mu řekl. Tak jak věci šly. A on říká, neboj se, tam se vlítne a oni zjistí, co a jak. A jak říkám, kontrola tam doopravdy proběhla, to jsem i slyšel. A pak jeho výrok byl takovejhle, co tohle je za policistu, jak je možné, že má takový kontakty, my jsme odtamtaď letěli jak papírový draci. To je neuvěřitelné. Náhodou jméno, moje obligátní zdravější otázka, jméno toho člověka z BIS si nepamatuješ? Abych pravdu řekl, já ho nikdy v životě ani neznal. Jasně. On, i když si se mnou dával schůzku, tak si dával, nechci ani říct, v jakém kraji, protože zase bych ho mohl prozradit. A vždycky mi řekl, jak mám přijet, jakým způsobem vstoupit do daného objektu. On si zmapoval všechno, jestli někdo je na mě nalepený nebo není na mě nalepený a pak teprve se mnou začal jednat po nějakých minutách, někdy i půl hodině, 3/4 hodině. Rozumím. Základní bezpečnostní opatření. Podle téže zprávy Moniky Makijehové si měl jet vyjednávat s občanem bývalého SSSR, žijícího v Maďarsku a vyhoštěného z České republiky. Co to mělo být za osobu a o čem měla probíhat ta tvá jednání s ním, pokud to samozřejmě také nebyla fabulace? Právě to říkám, to nebyl Rus, to byl ten Ukrajinec a to je to, pořád jak on, jsem... aha. No, jak jsem vyprávěl tady to, jak jsem za ním byl, tak to bylo ono, za ním jsem jel, ne za žádným Rusem. A my jsme se právě dříve scházeli i hodně v Maďarsku, to věděli ode mě oni, jo, co oni mohli vědět, s kým jsem se kdy setkal, kde. Prostě v době, když byl na Ukrajině a já byl v Čechách, bylo všechno v pohodě a něco jsem potřeboval, jsme si dali schůzku v Maďarsku a on byl pak odsouzený, tady ten člověk v Čechách, dostal nesmyslně 8 let, i když byl na určitý funkci, že jo, co si budem povídat, tak byl odsouzený zase vykonstruovanou věcí policií na 8 let, nakonec u vrchního dostal 7 a po 3 letech ho
pustili na půlku. Takže on víceméně měl Česko zakázan a v té době, když já za ním jel, tak právě on měl Česko zakázan, tak jsem pro ním za ním jel na Ukrajinu, ale já jsem tam nejel nic vyřizovat, já jsem se tam měl odpočinout, jak říkám, jsem byl vystresovaný s vyhrožováním zabitím a tady ty kickboxéři a policajti a všechno, tak jak říkám, už jsem byl na tom tak, že jsem potřeboval si vydechnout, tak jsem tam jel, já nevím, na 3, 4, 5 dní. Musím říct ještě, co jsem ani tobě nevyprávěl a co jsem si vzpomněl, když jsem právě byl u něj, tak jsem dostal telefonický telefonát od policisty, který se mi představil, dneska si nespomenu už na jeho jméno, řekl, že ten a ten důstojník, že potřebuje se omluvit. Já říkám, helejte, já s vámi, já vás neznám, že jo, a pokud s vámi budu mluvit, tak mi musíte říct vaše teď číslo, jméno a já si prověřím, jestli jste prostě z jaký jste složky a co a jak. A on na to mi tady ten důstojník řekl, byl jsem informován, pane Rubický, že tady to uděláte, ale Vítku, zajímavý je, že já tady to udělal poprvý, jo. Já jsem jinak předtím lítal na ty schůzky jak blbec, právě furt jsem věřil té policii, ale tady už jsem věděl, že je zle, tak právě jsem si nechal od něj dát číslo, nechal jsem si dát jméno, zavolal jsem právníkovi jednomu, ten mi ověřil, řekl ano, pracuje u té složky, ano, je to ten a ten policista, tak jsem si s ním dojednal schůzku a když jsem skončil po 4 dnech nebo po 5 dnech u toho mýho kamaráda, tak jsem jel na schůzku do Prahy s právníkem právě zatílen s těma policistama. Ty mě poprosili o návštěvu 2x nebo 3x, všechno řekli taky, že budou monitorovat a pak se odmlčili. To je zajímavé a to právě mapujeme napříč průřezově celým tím naším příběhem. Vždycky, když se do toho vložila nějaká bezpečnostní složka, složka, rozvědka, civilní kontrarozvědka, tajná služba, zpravodajci, operativci, tak vždycky po nějaké době z toho vycouvali. Jako kdyby tam bylo něco imaginárního, něco neviditelného, co je vlastně vždycky odnělo pryč z tohoto příběhu a vždycky se vypařilo. Ať se jednalo o bezpečnostní složky, ať se jednalo o státní zástupce, ať se jednalo o některé soudce, policisty, právníky. To tady budeme všechno probírat v rámci chronologie i rekapitulace, sumarizace tohoto našeho příběhu. To je vlastně to neviditelné a to děsivé, co je šokující a právě co protkává celý ten náš příběh, že vždycky se všichni jaksi vypařili a vycouvali z toho. Mimochodem, když se ještě vrátíme k té kapitole ohledně těch nočních klubů, které si vlastnil a provozoval v Mariánských Lázních a okolí, sousední kluby tam vlastnili Bulhaři, bulharská mafie, tam ty praktiky probíhaly asi o dost drsněji, vyskytlo se tam také i několik mrtvých holek, které byly zakopané. Můžeš to nějak rozvést? Ano, a tady právě najdeme na, kdy se tady, když se tady to stalo na těch klubech, tak v tu dobu jsem se setkal poprvé se s panem Skokanem, Luďkem Skokanem. To hovoříme o jaké době teď? Já, abych byl úplně přesně, já myslím, že v roku... Zhruba. Ano, 1996-97. Jasně, abychom se to nějak zařadili bajvoko, jasně. Pokračuj. Tam právě mi začal monitorovat ten ze Sokolova. Jiří Žovčín, ano. Ten mi přišel právě navštívit 2x nebo 3x na klub, ale to jsem si já myslel, že to je monitorování kvůli tomu Berdychovu gengu, protože tak oni postupovali a likvidovali různý lidi. Ale i v tu dobu právě už mě monitoroval Luděk Skokan. On, měl jsem jedno zaměstnance, který chodil vyřizovat pro děvčata na pasovku doklady na pobyt. Ano, jo, všechny ty děvčata museli mít dlouhodobý pobyt. Nějak, ne dlouhodobý, já nevím, prostě pobyt, tady museli mít. Přechodný no, možná pobyt. Ano, jasně. Nějaký prostě pobyt. A tenhle ten člověk mi to pro mě dělal a on byl takový napůl blázen a dohodl se s policistama a šel proti mě. Tím, že byl napůl blázen, tak oni ho pak nikdy nemohli použít jako svědka, ale prostě kolem mě se furt takhle zatahovala tady ta smyčka, furt mi chtěli ty policisti jakoby zničit a právě přišel Luděk Skokan s Frantou jedním, dál se nepamatuju, jak se jmenoval, Luděk Skokan tenkrát začínal dělat u OOZ, protože předtím dělal na tý, jak říkám, na pasovým. A oni právě mi tam monitorovali
A tam jsem se dozvěděl o těchto z těch klubech, těchto z těch Bulharů. A už tenkrát jsem vedl s Luďkem takovou právě řeč, říkám, jak je možný, že vy víte, že tady jsou kluby, všechno je v pořádku tam, nikdo by si nedovolil ubližovat děvčatům. A vy ty lidi zavíráte. Pak tamhle vidíte, že někdo holky nutí k té prostituci, že zavírají, že je mlátěj a na to přihlížíte. Protože tady ty Bulhaři, tam byl totiž člověk jeden zase, který u mě dělal zedníka a když si mapoval, kolik ke mně chodí lidí, tak si chtěl otevřít klub a on se tady s těma, já nevím, jestli přímo tady s těma Bulharama nebo s nějakýma Ukrajincama spojil a začal ty kluby jakoby dělat s nima taky. A on byl tak brutální, že když mu holky utekly z klubu, tak on sedl do svého Mercedesa, předjel autobus, kterým oni jeli, s pistolí zastavil ten autobus a ty holky si z toho autobusu vybral a odvezl si je zpátky. A děli se tam takovýhle prostě zvěrstva a já jsem nad tím kroutil hlavou a vždycky, když jsem právě mluvil takhle s těma policistama, tak říkám, jak je možné, že kdybych tady to já udělal, tak hned dostanu 10 let a končím, jak je možné, že tady to lidem prochází. No a pak jsem se dozvěděl, že právě tady toho člověka snad nějak zadrželi, zavřeli a pak jednoho dne obehnali jeho barák těma žlutýma páskama a byla tam nějaká velikánská prohlídka a údajně tam našli 2 nebo 3 zakopané děvčata z toho klubu od těch Bulharů. A do dneška právě si pokládám otázku, jak je možné, že policie ví o zločinnosti na klubech, nechají je jednat, nechají dodělat, dejme tomu, zločin vraždy až. A druhý oni buzerujou jenom proto, aby se jich zbavili. Tady lidi si musí uvědomit, že já jsem napočítal kolem sebe cirka 90 nebo 120 klubů, já už to nepamatuju. A jenom někteří lidi byli zavíraní za to, že to není povolený. A já se ptám, když přece není něco povolen, mají být zavřen všichni. A nebo si to vyselektujeme jenom tak, že ty, co nám budou platit výpalný, ty můžou dělat, co budou chtít a těch ostatních se pomalu budeme zbavovat. Já jsem znal těch lidí, já jsem se teda s nima nějak moc nekamarádil, jo. Pro jistotu, s nikým. Proto jsem měl i takovou pověst, možná jsem namyšlený, ale to nebylo, že by byl namyšlený. Já měl tady těch věcí nad hlavu. A věděl jsem, jak je zavírají na těch klubech. A tam přišlo vždycky razie, obvinění z obchodu bílého masa, zbraně a drogy. Ty lidi nikdy životě s drogama, se zbraněma neměli nic. Nechali je rok, 2 roky ve vazbě, aby je jenom přestali už provozovat kluby, aby se jich zbavili a propustili je. Z 90% lidí nikdy nebyli odsouzení a nebo jim byl ponechaný takovej ten výsledek, bylo dostačující ta vazba. Že? V takovým právním státě my žijeme. Ne? Důvod, proč jsme začali hovořit o těchto nočních klubech, bylo nejenom, abychom si dokreslili určitá fakta a skutečnosti našeho příběhu, ale všeobecně tvé činnosti je, že jsi se v jedné z kaváren v Mariánských Lázních setkal dokonce i s Robertem Šlachtou. A na Roberta Šlachtu, tehdejšího šéfa UOZ, potom celní správa a tak dále, tak na to se podíváme po písničce. Zdeněk Krubický, generální ředitel firmy CZK Plus, je hostem na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. A po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Zdeněk Krubický je naším hostem dnešního večera u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Důvod, proč jsme začali hovořit o těchto klubech, nočních klubech, které si vlastnil a provozoval kolem Mariánských Lázní, ale všeobecně o tvé činnosti je, že si se v jedné kavárně v Mariánských Lázních setkal dokonce i s tehdejším šéfem UOZ Robertem Šlachtou. Ze jakých okolností došlo k té schůzce? Věděl jsi už předem, že se s ním setkáš? Já jsem víceméně to moc nějak nevěděl. Chodil jsem, nebo chodili za mnou, jak jsem říkal, Luděk Skokan s tím Františkem z UOZ. Ten umřel pak na infarkt, ten František. A najednou mi řekli, že budeme mít nějaké jednání v restauraci nebo v kavárně v Mariánských Lázních. Já jsem nevěděl, co po mně budou chtít. Přišel jsem tam a najednou přišel mladý policista v civilu, že jo? A to byl ten Šlachta. A on hned začal, tak ať povídá a uvidíme. A já na ně koukám, říkám, a jaký povídání? Jestli si myslíte, že já vám tady budu vyprávět něco, tak zapomeňte. A on, no tak, jestli bude tady hrát hrdinu, tak ho zavřeme a je svatý klid. A říkám, tak jestli
si chceme ušetřit čas, tak mi rovnou zavřete a máme klídek všichni, ne? No, Šlachta asi viděl, že tady to na mě nebude platit, tak zase zaujal jinou pozici a říká, tak když jsi takový frajírek, tak mi rozhlásíme mezi ty tvoje kamarády, že jsi bonzák, že prostě je všechny bonzuješ nám. A oni se o to postarají sami. Já jsem se mu vysmál do očí a říkal jsem, to můžete rozhlásit, co budete chtít, protože ty lidi mi znají a ví moc dobře, jaký jsem a ví, co bych udělal nebo neudělal, takže naschánou. No Šlachta tady s tím byl hodně jako asi by naštvaný. Teď Luděk a i ten Franta za ním chodili ven a si utěšovat nebo co, já nevím. Ale abych řekl, tady to všechno skončilo tím, že mě chtěli zavřít. Takže si nebyl dojmu, že angažovanost Roberta Šlachty nepramenila z touhy rozřešit ty věci, ale sbírat materiály pro nějaké jiné účely, blíže neurčené účely. Určitě ano. Buď si ze mě chtěli udělat bonzáčka, zneužít prostě toho, že dělám kluby a že mi budou vyhrožovat s nějakým obviněním. Nic jiného z toho nemohlo být, no. Po několika měsících si dostal echo, že na tebe státní zástupce v Chebu podepsal vzetí do vazby. Prostě si byl na seznamu těch, kteří mají být zavření, ale nebyl na tebe zatykač. Takže si se preventivně uklidil prozřetelně na Slovensko. A tady mapujeme firmu Filmov Projekt SRO, kde si působil od roku 2004 do roku 2014, na kterou si založil diskotéku. Jak dlouho si na Slovensku preventivně vydržel? No, ono to totiž probíhalo tak, že tady to kamarádství s tím Luďkem Skokanem to vyvrcholilo tak, že jak si už ty teď přednesl, jsem dostal zprávu, že jsem ve seznamu lidí, kteří se teď budou zavírat, abych zmizel. No tak jsem prostě utekl jsem na Slovensko, ale ještě než jsem na to Slovensko utekl, tak jsem byl ještě v Čechách někde, já nevím, na Moravě nebo kde. A zavolal mi právě Luděk Skokan a říká, Zdenku, kde seš, my s tebou potřebujeme mluvit. Já říkám, Ježiši, že jste to neřekli, dřív jsme se viděli, já jsem teď ve Vídni, jsem na letišti, letím do Indonésie a nevím, jak tam budu dlouho, je možný, že tam budu půl roku, možná, že rok. Takže až se vrátím, tak já se ozvu a hned jsem vymontoval kartu z telefonu, zahodil jsem ji, zahodil jsem telefon, zahodil jsem baterku a utíkal jsem na Slovensko a tam jsem byl 2,5 nebo 3 roky kvůli tomu, že prostě policie se mi chtěla mstít a chtěla mi zavřít zase za nic, aniž bych něco udělal, jenom za to, že jsem provozoval kluby. Vedle Roberta Šlachty si tě tam přišel zmapovat bývalý elitní policista z Chebu podezřelý z napojení na Berdychův gang Jiří Žovčín, toho jsme tu probrali. Na jeho protizákonné aktivity upozornil tehdejší ekonomický náměstek karlovarského hejtmana Jiří Červenka z Aše, který měl potom kvůli tomu i ochranku specializovaného policejního útvaru. Jedním z tvých dalších klientů byl Leon Soukerník, který provozuje kasino na Rozvadově a má vynikající vztahy například speciálně s plzeňskými policisty i politiky, zejména Milanem Chovancem, bývalým ministrem vnitra z ČSSD a poslancem Václavem Votavou, také z ČSSD, který byl dříve starostou ve Stříbře a zastupitelem v Plzni. Leon Soukerník znal tvou situaci, jak tě obrali o peníze a nabízel ti, že odkoupí tvůj podíl ve firmě CZK Plus, tedy čerpací stanice za 8 milionů korun. Jak to proběhlo? Za jakých okolností jsi se s Leonem Soukerníkem z Rozvadova setkal? Tak, jak jsem říkal, po tomhle s tom, co se rozkradla ta moje firma a bylo trestní oznámení, tak mi oslovilo mnoho lidí a jako poslední byl právě tenhle Leon Soukerník, který mi nabídl, že mi pomůže s tím způsobem, že odkoupí můj podíl, že mi teď za ten podíl dá 8 milionů korun nebo něco takového. Načiž jsem se mu vysmál a říkal jsem, že v žádném případě. No, oni věděli, že prostě policie na mě udělala takovýhle zátahy, že mi zablokovali majetky, že mi prostě připravují o majetek, sebrali mi v roce 2000
cirka 6. Ne, to lžu teď. Jo, v roce 2006 mi připravili o všechny úvěry, jo, který jsem měl na autosalon. Já jsem měl ten Citroen. Autosalon Citroen a měl jsem tam tři úvěry, jeden z toho byl kontokorentní. Banka se mi zavolala a řekla, pane Rubický, musíme vám vzít kontokorentní úvěr. Já říkám, proč, pane, já všechno platím. No kontokorentní úvěr, pane Rubický, je z obratu a vy tady žádný obrat neděláte, tak ho musíme vám sebrat. Říkám, no to má logiku, tak ano. Já přišel na jednání zrušení kontokorentu za 14 dnů příští týden a banka mi sebrala všechny. Já říkám, když jsme byli domluveni, že si berete jenom ten kontokorent, no tak máte tady, prostě vypovídáme všechny a s Bohem. To byla ta likvidace připravená ze všech stran. Tak já jsem jim řekl, dobře, tak tady se nejedná o malý peníze, tak mi musíte dát čas. Jaký čas chcete? Říkám, cirka 2 měsíce. No dobře, tak mi dali 2 měsíce, podepsal jsem tam smlouvy a do 2 měsíců jsem musel vyplatit všechny úvěry, které jsem měl. Takže si nabídku Leona Cukerníka přirozeně neakceptoval, to jsme tedy vyřešili epizodu ohledně UOZ, která zpočátku jevila snahu zajištění bezpečnosti Zdeňka Rubického, potom ale nastal zvrat a z nějakého zvláštního důvodu měla stranit ruskému podnikateli Lukmanu Lukmanovi, jehož mafiánské praktiky jsme si ocitovali z policejního spisu UOZ /56/TČ/2011/33. Tak já teď čelím trochu takové, řekněme, Sofíně volbě, jak to teď provést, protože tady máme poslední kapitolu v rámci poslední scény, poslední kapitoly našeho příběhu a další díl, pokud bychom udělali pátý, tak by byl příliš krátký, ale pokud navážeme teď, tak bude tento díl delší, ale asi to uděláme v rámci čtvrtého dílu, aby to bylo pěkně sudé, párové, takže budou 4 díly. Podíváme se tedy na soudní proces, což tvoří závěrečnou, řekněme, kapitolu a potom bude následovat rekapitulace našeho příběhu, kdy si vlastně složíme dohromady všechny aktéry, které jsme jmenovali za všechny 4 díly. Ty jsi byl nakonec v roce 2013 odsouzený za vratku DPH ve výši cirka 5 milionů 150 tisíc korun. Složka je vedená pod číslem jednacím 3915/86/TČ/2011/190080. Tento soudní proces, stejně jako mnoho jiných u naší spravedlivé a nikdy neskorumpované justice, byl od začátku až do konce absurdní. Předsedou soudního senátu byl doktor Milan Štejr, ale zatraceně zajímavé je, a to pozor, že státním zástupcem byl opět doktor Jiří Richter. Tentýž Jiří Richter, který náhodou prošetřoval tvůj audit a vytunelování firmy CZK+, tentýž Jiří Richter, který náhodou vyšetřoval únik informací karlovarského kriminalisty Štefana Karabinoše Monice Makiehové ohledně AC Start Karlovy Vary, o tom jsme se bavili, tak tentýž plzeňský krajský státní zástupce Jiří Richter také náhodou vyšetřoval tvůj další případ v podobě fiktivní vratky. A je to tentýž Jiří Richter, kterého Zdeněk Rubický také náhodou potkal při jedné ze svých návštěv na oddělení GIBS, Generální inspekce bezpečnostních sborů. Pokud věříte na náhody, nemůžete mít snad české občanství, protože my, rodilí Češi, na tyhle náhody rozhodně nevěříme. Ale v první řadě bychom se věnovali údajnému ovlivňování tvých svědků v rámci tohoto soudního procesu samotnou policií. Tvrdím, že ovlivňování bylo údajné, čili nelze ho prokázat. Z čeho ty usuzuješ, že svědkové měli být policií ovlivňovaní? Já neusuzuju, ty lidi mi to řekli. Já bych se vůbec nedivil, pokud už to nikdy v životě nebudou chtít zopakovat, protože když znáte naši českou policii, jak dokáže si vynucovat různé věci, takže bohužel není jistota, že to zopakujou. Ale lidi mi na to sami upozornili. Tady byla policie, vyhrožovali nám, že pokud neřekneme to, co my potřebujeme, takže nám zařídí finanční kontrolu. Druhýmu vyhrožovali, to bylo Šnorbertovi, že pokud nezačne spolupracovat, tak skončí i on obviněný. Jo. A tady u toho případu právě bych chtěl ukázat na jednu věc. Můžete si myslet, že jsem možná i hloupej, ale pokud bych dělal podvod na DPH, tak si krásně dokážu spočítat, že od 5 milionů vám hrozí 5 a více let a do 5 milionů je to pomalu na podmínku.
Jasně. A když ale kupujete něco, tak nekoukáte, jestli je vratka 3 miliony 8, nebo 4,9, a nebo 5,150, protože kupujete to zboží. A samozřejmě tím, že jsem ho kupoval, tak jsem nekoukal, jaká z toho vznikne vratka, a nic takového jsem nekontroloval a neřekl, dobře, tak mi přinesete o pár kožichů nebo o pár věcí míň. To prostě je blbost, to je do nebe volající už jenom tady to. Prozradili ti tví svědkové po konci soudního procesu, že na ně měl být vyvíjený nátlak ze strany policie? Mě to prozradili už při vyšetřování. Ono totiž, Vítku, ty lidi jsou kolikrát takový hrdinové, ne? Řekli, ty vole, Zdenku, pojď sem, jsi tam přišel, tady byla právě policie, takhle a takhle jednali, ale já na ně kašlu, já bych to řekl tak, jak oni to řekli, a nemůžeme být sprostí, ne? Ale samozřejmě ona, ta policie, udělala párkrát nátlak, a ono, každý je velký hrdina, než no, se mu to stane. A jasný. Pak samozřejmě ty lidi přibrzdili. Ale tam, co je důležitý, co ukazuje na věci, ty ses mi sám divil, že z jedné strany tvrdím, že tam svědci nebyli. Že ti svědci byli ovlivňovaní, když tam žádný nebyl. Ano, když tam žádný nebyli a byli ovlivňovaní. Ano, protože máš svědky, který svědčí pro tebe, a máš svědky, který svědčí jakoby pro tu druhou stranu. Ale lidi, svědectví, který měli mi dokazovat, že jsem něco udělal, ty tam právě nebyli, žádný nepřišli, to, aby jsme rozuměli. A ty lidi, kteří svědčili pro mě, v můj prospěch, tak byli ovlivňovaní tou policií, aby nic takového nepovídali. Ale přesto jsem byl odsouzený. Já trošku odvyprávím, jak začal vůbec ten příběh. Když začal ten soud, tak pan doktor Procházka mi říká, helejte, na vás jsou nátlaky, takže u výslechu nebudeme říkat nic a řeknete to až u soudu, aby policie se na to nemohla připravit a nemohla dělat zase ty svoje opatření. Takže začal soud, proběhl tam moje obvinění a moje řeč. Po mý řeči soudce stál a říká, aha, je vidět, že by to mohlo být taky trošku jinak, než nám to páni policisti napsali, proto nebude možno vyřknout rozsudek, dokud nevyslechneme tady ty svědky. A to jsou ty svědci, kteří se tam nikdy v životě neobjevili. Ve finále, kdyby právě tam objevili, tak by to bylo přínos pro mě, protože já garantuju, že jsem je neznal, neměl jsem s nima nikdy nic co dočinění. A 8 měsíců jsme chodili, já nevím, každý měsíc nebo po určitém intervalu k soudu. Soudce řekl, končíme, nedošli svědci, končíme, odkládáme. A najednou po 8 měsících řekl, ne, ne, jdeme, dneska se bude soudit. Vyšel jsem dovnitř, bez žádných svědků, bez ničeho, řekl, že jsem vůdce nějaký skupiny, nějakých lidí. Já ty lidi neznal, nikdo neřekl, že jsem mu šéfoval nebo něco. A odsoudil mě na 5 let. A kdybych byl vůdce skupiny, tak kde jsou obviněni ty ostatní? Nebo ať mi to dokážou, ale mě to nikdo za celou dobu nebyl ochoten dokázat. To znamená skupina o pouze jednom členovi, řekněme. Prakticky o paní, která byla, z ní udělali toho svého spolupracujícího svědka. Ale pozor, Vítku, ona neřekla proti mně nic. Ona ba naopak potvrdila moje výpovědi, protože Hanus říkal, že jsem mu dával peníze, které se posílali paní Lopatový v obálce, a zase v obálce něco přivezla, že nevěděl co. A já jsem říkal, ne, pan Hanus dostal peníze a za ty peníze odvezl paní Lopatový a přivezl mi příjmový a videový doklady. A ona potvrdila, že to tak bylo, že to nebylo v obálce. Jenom řekla, že nedostala takový peníze, o kterých pluví pan Rubický. Já říkám, a já taky nemůžu tvrdit, že paní Lopatová dostala. Já říkal, že dával panu Hanusovi a on je měl odvést, ne? Jestli právě pana Hanuse řídil někdo jiný, jestli tam byla nějaká skupina lidí, právě byť by možná nějakých Dagestánců nebo někoho, já nevím, doopravdy to přece no, měl. Já se obávám, že posluchači nemají tady souvislosti pořádně, kdo je pan Hanus, a paní Lopatovou si taky pořádně nepamatují. K tomu dojdeme, ještě to pečlivě vysvětlíme. Já jenom, abychom postupovali tak trošku systematicky. Ty jsi byl odsouzený bez jediného svědka, to jsme si tu pověděli, ty výpovědi zněly docela zvláštně. U tohoto soudu byly jmenovaní lidé, které si neznal,
To je také důležité, abychom to vytáhli z toho tvého předchozího vstupu a nikdy si ty lidi neviděl. Dokonce ti to lidé se k soudu nikdy nedostavili, protože pak by lehce vyšlo najevo, že si je nikdy neviděl a tedy, že se neznáte. Paní Lopatová tedy prakticky potvrdila tvou výpověď a navíc se přiznala k tomu, že chtěla udělat ona sama podvod kvůli její finanční situaci. Je to tak? Ano, ano. V rámci těch kožichů. Ano, ano. Ona právě tam přiznala, že založila firmu na to, aby udělala nějaký podvod. Ale pozor, ne se mnou, protože já tu paní viděl, jak jsem dal do spisu a to ona potvrdila cirka třikrát. Když mi přivedli, že ona bude vlastníkem kožichů, který já scháním a že mi je ona prodá. A jednou jsme se nějak sešli, kdy to bude načasování, tam jsem jí poradil i jakou si má vzít dopravu, protože říkala, že nemá žádnou dopravu, tak jsem jí řekl, tamhle sídlí dopravce, ten jezdí levně. A pak u den nebo já nevím, dva dny před uskutečněním do obchodu. Já ji doopravdy víckrát neviděl a to potvrdili všichni a to je právě ono. I ten pan Hanus, jak tam o něm povídáme, mě nebylo umožněn ani policií, aby mohl být u výslechu s právníkem, protože tam jsem se těšil, protože tam bylo to nejdůležitější, co bychom rozbili a nikdy v životě nepřišel k soudu. Ano, k tomu za chvilku se dostaneme k panu Václavu Hanusovi. Pozorný posluchač si mimochodem vzpomene, že pan Švestka, majitel bezpečnostní agentury zaměstnávající bývalé policisty a Monika Makiehová, bývalá náměstkyně karlovarského primátora, neprostřetelně vyzradili, vybubnovali Zdeňku Rubickému rok předem v roce 2011 dvě možná obvinění, auta nebo kožichy, za které bude v budoucnu obviněný. Z toho byl Zdeněk Rubický za rok a půl skutečně obviněný a vedle aut vzpomínáme na domovku 24. května 2010. To byly právě tyto kožichy v souvislosti s paní Lopatovou, které paní Lopatová prodávala firmě Zdeňka Rubického. Mozaika se nám skládá hezky dohromady. Další svědek, Václav Hanus. Svědčil proti tobě, ale policie ho vyslýchala bez tvé přítomnosti. Ani tvůj právník, Vladimír Procházka, tehdy tomuto výslechu nebyl přítomný. Tomu ale předcházelo opakované posouvání schůzky s Václavem Hanusem a nakonec byl vyslechnutý protizákonně, ačkoliv jste chtěli podle zákona nový termín schůzky. Co té jeho výpovědi tedy předcházelo? No, my jsme byli předvoláni do Chebu na výslech právě pana Hanuse. Když jsme tam přišli na termín, že jo, já si dneska nepamatuju, jestli to bylo ve 3 hodiny, ale myslím, že tak nějak to bylo, bude vypovídat Hanus. Tak jsme tam přišli, před třetí samozřejmě, a zase, všimněte si toho, policie krásně volala si s Hanusem. Ne, nestihnu, přijdu za hodinu. Dobře, tak policisti přišli, řekli, pan Hanus volal a že to nestihne, že přijde jak za hodinu. Tak jsme se na se koukli s Procházkou, s panem doktorem. Počkáme, jo, počkáme tu hodinku. Za hodinu se opakovalo to samé. A když se tohle zopakovalo znova, tak pan doktor Procházka pak už řekl, tak na to prdíme, udějte nový termín, o toho 20 podle zákona. Pan doktor Procházka jel domů do Plzně, já jel do Mariánek, já jsem se dozvěděl snad až za den, nebo za dva dny, nebo za tři dny, to je jedno, jsem se dozvěděl, že mu volali policisti, že se pan Hanus dostavil někdy v 5 nebo v 6 večer, což je nesmysl, ty policajti už by dávno byli doma. A pan doktor Procházka mi říká, ne, my už tam nebudeme, já jsem v Plzni, dejte nový termín. Oni ho vyslechli a protizákonně a podali tohle k soudu a soud víceméně, i když se na tohle upozorňoval, tak víceméně tady tu výpověď zase protizákonně akceptoval. To byl jediný svědek, který víceméně ani nesvědčil moc proti mně, ale jediný svědek, který jakoby udělal vůbec nějakou výpověď. Podle některých informací má mít svědek Václav Hanus známou minulost podvodníka, má se podílet na dovozu pohonných hmot a prý si ho má policie krýt jako informátora. Můžeš k tomu doplnit nějaké informace, které jsi získal, ale no, které samozřejmě nemůžeme potvrdit? No samozřejmě to, že si ho měli jako informátora, to se tak nějak říkalo hodně i po Mariánských lázních, že pro ně dělá. A ten dovoz pohonných hmot, on po tomhle z toho maléru se mnou se asi mě bál, nebo co, tak zmizel z Mariánských lázní a šel dělat pro firmu, víceméně od kterých já jsem kupoval pohonné hmoty. Já jsem si to pak všechno lustroval. Oni údajně dovážejí na černo právě, že vždycky zakládají firmy, jede se na ní chvíli, až pak to vystoupá do nějakých dluhů, tak zase přepíšou jiný a pan Hanus právě jim šel dělat.
tady tu práci, že schánět tady ty různé firmy, které to na sebe napíšou, což možná udělal i v mém případě právě těch kožichů, že jakou on tam zahrál roli, to se my už nedozvíme, protože soud nebyl ochoten tohle vyšetřit. Zdeněk Rubický, generální ředitel firmy CZK Plus, která byla vytunelovaná v řádu stovek milionů korun, je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme a potom vstoupíme do posledního vstupu našeho čtvrtého a závěrečného dílu cyklu pořadu kauzy této firmy. Hezký večer, od mikrofonu zdraví Vítek. Zdraví vás Vítek od mikrofonu na Svobodném vysílači. Spolu se mnou je tu po skypových linkách Zdeněk Rubický, generální ředitel firmy CZK Plus, která byla vytunelovaná v řádu stovek milionů korun. A vy posloucháte čtvrtou epizodu, čtvrtý díl tohoto cyklu, této kauzy, a my se dostáváme do finiše, do závěrečného dějství. Zdeněk Rubický byl tedy odsouzen následně v roce 2013 na 5 let. Zmiňme ještě tvého právního zástupce Vladimíra Kubíčka z Chebu s jeho nevlastní dcerou Veronikou Pupalovou z Františkových Lázní. Ta figurovala jako společník ve firmě CZK Plus od 25. května do 15. června 2005, tedy pouhých 20 dní. Vladimír Kubíček tě zastupoval v různých obchodních záležitostech, ale měl zapříčinit tvé zadlužení. Jak jsi k tomu došel, kdybychom si zrekonstruovali, jak na tvé osobě měli oba pracovat? Vítku, to je prostě jednoduchý. Já jsem tady těm právním zástupcům věřil. Po určitý době, když si člověk začne tu mozaiku skládat dohromady, tak si uvědomí, co se tam odehrálo. A jednou právě pan doktor Kubíček mě měl zastupovat na valné hromadě s mýma společníkama v Tachově. A to už se děly tady ty právě věci. A on to, ta právnická kancelář to moc dobře věděla, že se tam jedná o vykrádání a zničit mě. Že jo. A teď právě se odehrálo tady to. Byla valná hromada. Já jsem přišel za panem doktorem Kubíčkem, on je údajně i obchodní právník, aspoň tak mi to řekli, a že půjde teda se mnou na tu valnou hromadu. Ze zákona dneska jsem už našlapaný, protože mám naposlouchan tady ty věci. Musíš dostat dopředu, já nevím, snad měsíc, osnovu, co se bude probírat na valné hromadě. Já ji nedostal. Tam na valné hromadě se probíralo, že se změní akciová společnost z normální, kterou my máme v Čechách, na německou. No já jako laik jsem neviděl, co to znamená. Když ta valná hromada proběhla, říkám panu doktorovi, co s tím, jako pane Rubický, já si myslím, že v klidu to můžete podepsat. Já jsem podepsal tady tu valnou hromadu, že s tím souhlasím, a teď ti řeknu, co se stalo. A co zapříčinil právě pan doktor Kubíček. Tím, že máš normální akciovku, tak největší šéf tam je předseda představenstva. To jsem byl já. Když změníš normální akciovku na německou akciovku, tak není největší šéf tam předseda představenstva, ale dozorčí rada. A já v dozorčí radě neměl nikoho. A pan doktor Kubíček věděl moc dobře tady ty věci, nechal mi to podepsat. On mohl klidně i tu valnou hromadu, jak by to řekl, bojkotovat, říct, že je neplatná, protože lidi neposlali včas doklady. On mě tady to víceméně řekl, pane Rubický, jo, podepište to. A já to podepsal a tím pádem by mi to o všechno připravilo. A jaký měl být podle tebe jeho motiv, že jednal vlastně v protikladu a v přímém rozporu s tvými zájmy? Vítku, tohle jsou jenom hypotetické věci, které řeknu. Jo, no, nemůžu potvrdit, ale on má za ženu šéfovou Chebského soudu. Tady ta skupina policistů a státních zástupců, to je všechno organizované, co si budeme povídat. Tam jeden zvedne telefon, řekne, tamhle toho znič, a oni ho zničí. Tyhle ty lidi, tady ty státní zástupci, policisti a soudci mají lidi za ovce, za podřadnou nějakou věc, který můžou udělat oni, co budou chtít. A jediná spojitost je prostě pro mě to, že oni byli navázan na tyhle státní zástupce, policisty, soudce, na to, že řekli, zlikvidujeme Rubického, že jo, tak proč bychom ho zlikvidovali, nějaký blbeček primitivní, bude tady si hrát na milionáře, s Bohem. No.
Ty jsi do roku 2014 komunikoval nejprve s Ministerstvem spravedlnosti. Máme k dispozici dopis doktora Jiřího Pospíšila z pověření vedoucí oddělení stížností magistr Helena Hrabinská v Praze dne 20. dubna 2011 číslo jednací 721/2011/OD/PP/3. Co jsi napsal na Ministerstvo spravedlnosti a jaká byla jejich reakce? Tak na ministerstvo jsem psal zase to, co se mi všechno stalo. A reakce byla od nich, že to přeposílají státnímu zastupitelství a takovýhle věci. Všichni od toho dali ruce pryč, teď jsme to tady už vyprávěli. Já jsem mluvil i se státním zastupitelstvím Zemana i paní Bradáčový a víceméně oni byli ty, kteří se na mě nejvíc podepsali, protože ze státního zastupitelství od paní Bradáčový to se právě schylovalo k tomuhle tomu soudu a já jsem tam napsal všechno, co se mi odehrálo, jak mi nahání mafie, že mi chtějí zabít a policie jaká je. A oni mi napsali, pane Hrubický, z toho dopisu, co jste nám napsal, se nějak moc nemůžeme vyznat, prosím vás, opatřete to jednacíma číslama, tak jako jsme to udělali my teď a napište, jaká policie co, jak řešila, my podle toho zasáhneme. No já jsem, jak blbec, napsal jim ten dopis, všechno jsem to napsal tak, jak oni chtěli a hnedka po odsouzení 5 let jsem dostal z toho státního zastupitelství od paní Bradáčové, jsem dostal tento dopis. Všechno, co jste nám napsal, jste si vymyslel a je to způsob vaší obhajoby ve věcech, kde jste teď obviněný. Proto toto pošleme k soudu, aby na to přihlédli jako pohoršující okolnost. Ano. To je neuvěřitelné. To znamená, Ministerstvo spravedlnosti, abychom si uvedli souvislosti, Jiří Pospíšil nominoval spolu s Pavlem Zemanem Lenku Bradáčovou, Pavel Zeman, Jiří Pospíšil, tak to je plzeňská líheň, to je každému jasné, takže to je úplně fakticky navázané na tutéž lokalitu, stejně tak jako Lenka Bradáčová, která vlastně byla nominovaná, to znamená, je to jakási můžeme mapovat Pospíšilovou skupinu. Potom se i komunikoval s vrchním státním zastupitelstvím, abychom to měli zaprotokolované a zdokumentované. Předal si jim všechny tyto kauzy, včetně spisových značek, čísel jednacích a komunikoval si konkrétně s Petrou Bachyňskou a Hanou Macháčkovou. Jak tato komunikace probíhala, jsme si také pověděli, v podstatě to bylo vedené do vytracena. Tady je zajímavé, že ty si je varoval, že jejich jména protáhneš médii a potom to varování, že jejich jména zveřejníš v tisku, se ta jména najednou změnila na Janu Michálkovou a Lucii Trojanovou. Ano. A v podstatě se jednalo o ty též osoby, je to tak, nebo to je, nebo ano, se jednalo ano. O jiné osoby? Prostě mi odepisovali furt, já nemůžu vidět, kdo odepisoval na konci, aby jsme si rozuměli, ale přichází ti, jdeme tomu jedna zpráva, a najednou přijde od jinýho jména, ale navázán na stejnou věc, a dokonce ta jedna z těch osob si zablokovala můj mail, abych už neotravoval, takže vám někdo vyhrožuje zabitím, vy to máte zdokladované. To je právě ono, co si posluchači a všichni musí uvědomit. Vyhrožují vám zabití, vy máte na všechno papíry, svědky. Ty svědci nebyli vůbec třeba zbraný ani k výslechu nikdy, jako pan doktor Kostner, když jsem byl napadnutý u soudu. Nikdo z těch svědků nebyl nikdy vyslíchaný. Oni furt tvrdí, že jste si to vymyslel. Tak já nevím, buď jsem mimo. Jak si můžeš něco vymyslet, když s tebou všichni komunikujou? Máš tady potvrzený ano, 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 počkejte, pak to odloží a pak se nic nestalo. To je právě jejich způsob tady té zločinecké organizace, že oni vás takhle vygumujou, nemáte šanci napsat komukoliv. Vem si, Vítku, já jsem ti to naposlal a navykládal hodně. Mám tady doklady. Na všechno, co tady povídáme, mám zdokladovan. Kdyby si nic neudělal, budeš kolem sebe takhle kopat. Teď já celou dobu, co tohle začalo, kurník, když píšu všude. Není instituce v České republice, kam bych nenapsal. Prosil jsem o zveřejnění.
Tady ten právě, abych teď přeskočil někam, když jsme se bavili o tom člověkovi z té bisky, tak on mi ještě poprosil, neboli požádal, když už jsme skončili, tak se mi ozval, a nevím, po 14 dnech, leželo mu to v hlavě a říká, pane Rubický, tohle to není možný kurník. Já se nad tím přemýšlel, běžte do parlamentu a zveřejněte to, protože až vy to zveřejníte, tak to všechno praskne. Teď to je tak jasná věc, že to musíte vyhrát. A já na tu jeho radu jsem šel právě do parlamentu a já jsem se tam připoutal řetězem k mřížím. Já netušil, že mi přijde policajt pak odsvaknout těma velkýma kleštěma, že jo, to mi neseplo, říkám, budu tam klidně 14 dní. A nikdy se o tomhle s tom nepsalo. Já jsem dokonce, když jsem se tam šel upoutat, tak já zavolal na Novu a na nějaký stanice, nikdo ani tečka, prostě o mým případu, tím, že se to stalo a že mám pravdu, že mám důkazy na ně, se o tom nesmí mluvit. Nesmí se mluvit, nebude se mluvit, protože to se nestalo. To je neuvěřitelné, protože my jsme monitorovali zprávu třeba v roce 2015, kdy nějací potrhlí pojašení aktivisté nakreslili jakési černé nebo jaké barvy kolečko před budovou poslanecké sněmovny a hned toho byly plné noviny, že to je protest za nějakého člověka, který spáchal v Ostravě sebevraždu. Tuším, že se v tom angažoval Pavel Úl, to je syn Anny Šabatové a Petra Úla, toho aktivisty a tak dále. Toho byla plná média, takové tu kraviny a v podstatě tento případ, který vlastně prostupuje a jak jsme si tu mapovali podle čísel jednacích spisových značek, máme tady všechny ty dokumenty, tak to vlastně bylo úplně vygumované z médií. To je neuvěřitelné, když si vlastně to postavíme na dvě různé roviny nebo na dvě váhy. Tak. Jitku, právě já jsem si to dával dohromady s Berlichovou gengem, bohužel to na mě navazuje a dělá to víceméně to samé státní zastupitelství, ty samý policisti, že jo. Tam byly spáchan sebevraždy, pán Buchy, jaký to byly sebevraždy. A stejný postup, a já se ptám vždycky lidí, vy si myslíte, že těm lidem, když se stalo toto samé jako mě, že nepsali právě na policii? A to je právě ono, můžeme se bavit o tom, může za to Tomášek, nemůže za to Tomášek. No může za to Tomášek, přece když dostal dopis, když je šéf, když ví, že někoho chce někdo zabít, tak má jednat, že jo? Když policie protiprávně jedná na čerpací stanici, má zasáhnout. Jak to, že on to kryje tady to? Když to všechno musí vědět, ať si to lidi uvědomí. A nemůže říkat, že se to nestalo. Po nečinnosti Vrchního soudu v Praze si se obrátil také na nejvyšší státní zastupitelství v Brně. Tvou stížnost potvrdila nejvyšší státní zástupkyně z Brna, doktorka Lenka Chmelová. Podání bylo odeslané dne 14. října 2013 a potvrzené nejvyšším soudem, konkrétně doktorkou Lenkou Chmelovou 21. října 2013 a doktorem Jiřím Richtrem opět 30. října 2013 pod číslem jednacím 9MZM 1396/2013. Jak se k tomu postavilo nejvyšší státní zastupitelství, to asi ani nemusíme dlouhosáhle rozebírat, asi tam to také bylo hnané do vytracena. Takže to by vyhrožovali zabitím, fyzickou likvidací, dokonce celé tvojí rodině a garant dodržování zákonů v České republice jako vrchní a nejvyšší státní zastupitelství s tebou mělo přestat komunikovat. To je opravdu zásadní věc, protože po nějakém čase sledujeme během celého našeho povídání a už celkem pomalu se chýlíme k závěru a k rekapitulaci našeho příběhu, skrz který vlastně sledujeme postup, který je identický jako přes kopírák během celého našeho povídání, že po nějakém čase se vždycky ty osoby buď překlonily na stranu údajné mafie, zločineckého syndikátu bychom to mohli nazvat, nebo při nejmenším vyšuměli, vycouvali, vysublimovali do vytracena a byli ticho. To si musíme uvědomit, že je společným jmenovatelem, leitmotivem všech událostí kolem Zdeňka Rubického. Doktor Vladimír Procházka, doktor Vladimír Kubíček z Chebu, jeho nevlastní dcera Veronika Pupalová, doktor Tomáš Fitzner, krajský soudce z Plzně Michal Reichspitz a krajský státní zástupce z Plzně Jiří Richter, který má mít přátelské styky s doktorem Tomášem Fitznerem, který se měl spojit s protistranou, Lukmanem Lukmanovem a Monikou Makiehovou. Ale mapujeme tu i řadu okresních a krajských státních zástupců, kteří měli rozhodovat ve shodě a způsobem, který měl přispět ke zdárnému řešení jednotlivých kauz, k
které za sebou řetězujeme ve prospěch této skupiny. Okresní soudkyně Stachova doktorka Ilona Kratochvílová a také okresní státní zástupkyně Stachova Marie Čechová, krajský státní zástupce z Plzně doktor Václav Průcha, okresní státní zástupce Plzeň Sever Dušan Nový, okresní státní zástupce ze Sokolova Jan Michalica. První zatčení. Okresní státní zástupce také ze Sokolova Hynek Blašek. Druhé zatčení. Okresní státní zástupkyně z Chebu doktorka Václava Badalová. Ale také policisté. Nadpraporčík Filip Štol v rámci prvního zatčení. Vrchní komisař z hospodářské kriminálky Plzeň Antonín Boháč. Policisté Gibbs, kteří stížnosti neměli řešit, podplukovník Vladimír Felix, podplukovník Zbyněk Černý, plukovník Petr Ruml, plukovník Jiří Vitoušek, kapitán Radek Šuta a tak dále. Stížnosti na Gibbs jsou datované 21. června 2011, 29. března 2012 a 30. dubna 2012. Tito představují jakousi pomyslnou fiktivní množinu osob z toho právního soudního prostředí, ale také se otočili zády elitní policisté UOOZ, kteří přešli mlčením fyzické napadení Zdeňka Rubického Lukmanem Lukmanovem v soudní budově v Plzni dne 14. září 2011. A vedle krajského soudu v Plzni mapujeme hrobové mlčení i z Ministerstva spravedlnosti, tehdy doktora Jiřího Pospíšila s pověřením vedoucí oddělení stížností magistra Helena Hrabinská, vrchního státního zastupitelství Petra Bachyňská a Hana Macháčková, také nejvyššího státního zastupitelství doktorka Lenka Chmelová. Všechny tyto státní instituce, všechny tyto státní orgány mlčí, nevyjadřují se, odkládají, krčí rameny, klopí zraky. Je jim to nepříjemné, prostě dělají všechno proto, aby věc zametli pod koberec a neřešili. Jednoduše, aby to neprobublalo na veřejnost. Tohle je už přece naprosto nenormální, aby tolik soudců, tolik advokátů a tolik příslušníků represivních složek a policejních útvarů dávalo od nějakého případu ruce pryč a buď se přiklánilo na stranu pachatelů, a když ne, tak alespoň zarytě mlčeli, krčili rameny a klopili zraky. Když naproti tomu zmapujeme v tom našem závěrečném bilancování množinu osob, které tvořily spřízněnou skupinu s napojením na trio Hovězák, Wolf a Janoušek. První byl politik, bývalý starosta Kraslic Lubomír Zach z ODS, se kterým uzavřeli smlouvu o tichém společenství za provizi 10% z firmy CZK+. Druhou osobou byl ruský podnikatel Lukman Lukmanov. Třetí osobou byla Monika Makiehová, bývalá náměstkyně primátora Karlových Varů Zdeňka Roubínka. Čtvrtou osobou měl být pan Švestka, majitel bezpečnostní agentury zaměstnávající bývalé policisty, která se podílela, respektive tolerovala výjezdy, zásahy a razie v kuklách a se samopaly policie na čerpací stanici s cílem tě zastrašit a kterého měl úkolovat Pavel Janoušek. Pátou osobou měl být tehdejší šéf policie v Kraslicích Karel Stodola. Šestou osobou, která měla mít vazby s triem Hovězák, Wolf a Janoušek, měl být šéf policejního oddělení Sokolov Venkov Radek Neděla, také z podezření ze zásobení informacemi Berdychovu gengu. Sedmou nejvyšší postavenou osobou, která se dokonce za Radka Nedělu zaručila, s jehož známostmi se měl trio Hovězák, Wolf a Janoušek chlubit, měl být někdejší policejní prezident, později karlovarský krajský ředitel Oldřich Tomášek. Osmou poslední osobou měl být někdejší elitní policista z pražského odboru boje s organizovaným zločinem, policista původem z Chebu Jiří Žovčín, který se podle některých informací měl angažovat také v Berdychovu gengu, tedy v expozituře. Takže když kreslíme toho pavouka a skládáme si mozaiku, mapujeme ta rezidua nebo fragmenty z Berdychova gengu, vazby a policisty, bývalé nebo současné starosty, politiky, šéfy policejních útvarů na okresní nebo krajské úrovni nebo na úrovni některých expozitur. Ty jsi prošel mnoha policejními složkami od okresů přes kraje, přes UOZ až po GIBS. Padalo na všech úrovních nějaké konkrétní jméno policejního důstojníka, který měl tuto kauzu jaksi řídit nebo přinejmenším na ní důkladně dohlížet, kdybychom už se chýlili opravdu k závěru? Tak samozřejmě ne všude, ale hodně často právě tam padalo právě jméno pana Tomáška. Oni ho asi i ty různí kolegové neměli rádi, asi se vědělo, co dělá nebo nedělá. Takže někde prostě zarytě mlčeli, dělali, že nic, ale někde naplno prostě říkali, že za tímhle s tím stojí Tomášek.
Já bych chtěl jen doplnit, že policisty, které jsem jmenoval, v podstatě nemusí být přímo členi nějaké organizované skupiny, to bych si nikdy nedovolil tvrdit, ale jsou to lidé, kteří jednali buď do vytracená, nebo jednali tak, že se tento případ hodil do koše, anebo nevyšetřoval, nebo se pořád předával ze složky na složku jako horký brambor. Ta jednání jsou taková všelijaká, jen ne s cílem nalézt nějakou spravedlnost v tomto případě nebo v těchto kauzách. Na tomto případě jsme si ukázali, když člověk stojí proti drtivé přesile údajné mafie, složené z některých politiků, některých státních zástupců, některých advokátů, některých soudců, některých elitních policistů, některých důstojníků, některých elitních kriminalistů, jejich některých šéfů, kteří pokud se přímo svým jednáním nekompromitují vstřícností ke zločineckým skupinám, tak jsou minimálně sticha a z kauz potichu vycouvávají. Tak běžný člověk, který hájí svá práva, nemá proti této přesile vůbec žádnou šanci, když se kolem motají a točí stále titíž lidé. Závěrem bych se tě chtěl, Zdeňku, ještě zeptat. V podsvětí se proslýchá, že v České republice si je možné zaplatit takzvaný ochranný štít policie a státního zastupitelství. Takže kdykoliv by tě měli takzvaně zahájit a na tom základě začít vyšetřovat a stíhat, rozbliká se kontrolka ve spise, že pozor, ten má kolem sebe vytvořený ochranný štít, jakousi pomyslnou neviditelnou barikádu, bariéru ochrany skupinou policistů a státních zástupců. Můžeme si to vykreslit na případě Milana Wolfa a jeho bývalé manželky, co se tam přihodilo? No, když se odehrály tady ty věci, o kterých jsme my tady povídali posluchačům, tak mi oslovila paní Wolfová, která se rozvedla s Milanem Wolfem. Dali jsme si schůzku a ona mi vyprávěla takový příběh. Já jí nejdřív řekl, jaký její manžel je, co má za peníze. Ona vůbec nevěděla, co, s jakýma penězma on disponuje. Ona říkala, tohle my jsme nikdy neměli doma, takovýhle peníze. Tak mi pomalu ani nevěřila. Vyprávěla mi příběh, že její manžel jí stloukl jak koně, že byla modrá jak borůvka a šla k doktorovi se nechal ošetřit, protože na tom byla hodně zle. Ten doktor ze zákona jí řekl, že musí to nahlásit, že buď ať to nahlásí ona, nebo on, že ze zákona na to musí stejně policii upozornit. Ona to nechtěla udat, ale když jí tady to ten doktor řekl, tak ona šla, nahlásila tady to na policii. První výslech udělali, pak udělali druhý výslech a když tam šla nějak po třetí, tak jí říká ten policista, že to je všechno promlčené. Ona říká, jak to může být promlčené, když já jsem tady byla hnedka po tom, co jsem dostala ten výprask. A on jí na to ten policista říká, a když už vás nemlátí, ne, tak co byste ještě chtěla? A tento případ se nikdy nevyšetřoval taky, nesmí se vyšetřovat, protože pan Wolf, Janoušek a Hovězák vám může klidně zabít manželku nebo udělat cokoliv a oni budou krytí. Já ještě, jestli k tomu můžu, tak za celou dobu, když tady to se dělo, tak jednou ke mně přijeli domů přímo policisti, zase nevím, co to bylo za složku, a ty mi říkali, no pan Rubický, tady je to jen jste malér jako hrom, připravte se, že dostanete status utajeného svědka, že budete muset jít mimo republiku. Já byl v tu dobu už s ženou jakoby v rozvodovém řízení. Ne rozvodovém řízení, ale rozcházeli jsme se. Tak jsem říkal, ale to nejde, jako to, já nemůžu takhle, mám tady nějaký majetky a tohle. No, pane Rubický, nic jiného vám nezbývá, dostanete jiný jméno, jinou identitu a jdete. Prostě nic jinak to nejde, protože tady se bude zavírat hodně policistů. Pak přišli znova a říkali, pane Dubický, můžu říct, že vy jste hrozný smolař. Doteďka, jestli vám někdo mohl pomoct, tak doteďka už ne. Včera trio Hovězák, Wolf, Janoušek byli s někým v Praze, setkali se, zaplatili 30 nebo 40 milionů, já si nepamatuju přesně tu částku, myslím, že říkali 30, a garantuju vám, že doteďka už s vaším případem nikdy nehnete. Takže Milan Wolf měl té jeho manželce, bývalé manželce, způsobit zranění, která si nechala lékařem zadokumentovat. Natěžší policista sdělil, že případ byl už promlčený. Další případ můžeme mapovat ohledně samotné firmy CZK+, na kterou byla postavená čerpací stanice. Tato firma
neměla cca 5 let zveřejněné účetní závěrky a dokonce několik let neměla představenstvo ani dozorčí radu a přesto podávala na finanční úřad daňové přiznání s podpisy, i když nikdo nebyl ve statutárech firmy zapsaný. A ty jsi byl generálním ředitelem a nic si netušil. Byl jsi se na tuto záhadu zeptat na finančním úřadě? Sdělili ti něco, což vlastně se týká i tohoto krytí, kdy měli Trio Hovězák, Wolf a Janoušek zaplatit údajně 30 nebo 40 milionů komusi v Praze? No, ohledně tady toho, co bylo na finančním úřadu, na to mi upozornil prakticky můj právní zástupce, pan doktor Procházka. Já jsem na tohle zareagoval tak, že jsem letěl na finanční úřad do Tachova a ptal jsem se, jak je možný, že se podává daňový přiznání, i když jsme vymazaní. Jo, musí si posluchači uvědomit, že my jsme byli několik let vymazaní. Jo. A ona řekla, ta úřednice na finančním úřadu, že tam byl za ní pan Hovězák a že jí řekl, že tohle je nedopatřením a že se nemusí bát, že během nějaké chvilky se všechno napraví a že budou vepsané zpátky. Když si vezmete, že tady by totiž nastala jiná situace. Správně, když jsme nevystavovali naše hospodářské výsledky a nebyli jsme napsan ve statutárech a tady v těch věcech, tak měla firma padnout do likvidace. Do likvidace nemohla padnout, protože v Turánu likvidátor by zjistil, co bylo ve firmě a žádal by po těle z těch lidech návrat těch peněz, že jo. A to se jednalo o stovky miliony. Proto to finančák v Tachově kryl. A proč to zase kryl? Protože to je to, co já tady tvrdím. To je všechno propojené. Jestli je to finanční ředitelství, jestli je to policie, jestli to je státní zastupitelství, soudy, věřte tomu, prostě tam přijde na vás tečka, že máte být odsouzený, tak to udělají tak, že budete odsouzený. Takže Hovězák, Wolf a Janoušek měli mít krytí na finančním úřadě, protože firma by musela do konkurzu a ten konkurzní správce by požadoval vracení dluhů a půjček, které Trio Hovězák, Wolf a Janoušek měli vyvádět a tunelovat z firmy na tvou osobu. Čímž se vracíme vlastně na začátek, na ten audit, který jsi si nechal zpracovat, čili v tom byl naprostý záměr a myslíš, že tedy měli v rámci tohoto ochranného štítu krytí nejenom u části policie, části státního zastupitelství a části justice, ale i také na finančním úřadě? No, na 100% měli finanční úřad pokrytý, protože, jak říkám, tady ty i transakce, které tam prováděli, to, že nedostal nikdo dividendy a tohle, když ten finančák mu to tam musí svítit, jak jaderná elektrárna. Vánoční stromeček, se Vánoce. Přesně, no, jak vánoční stromek, to tam musí svítit a nikdo nic nedělal nikdy a dělat nebude. To je ono, posluchači si musí uvědomit, že tady to, co tady povídáme, já na všechno mám důkazy. Nikdo je nikdy nechtěl vidět, tak jak se ptal, jak se kdo zachoval, oni ti napíšou vždycky nesmysl, že to podstoupili a ten to podstoupil tomu a ten tomu. Nikdo, nikoho nikdy ani už nevyslýchal, vyslýchat nebude, to prostě je uzavřen, tento případ se nestal, tak jak mi to napsali. Já jinak, když jsem zmínil toho právníka, právního zástupce k tomu nejvyššímu nebo vrchnímu soudu, jak jsem dostal těch 5 let, tak jsem si vzal paní doktorku Slámovou, ta, která měla kájínka. A ta jediná jako právník se ke mně chovala férově. Ta mi řekla, že jsem v prkínku, že s tím nic neudělám. Já tam přinesl všechny spisy a vyprávěl jsem jí, co se mi odehrálo. A ona mě vyslechla a říká, pane Rubický, jestli vám jednou policie napsala, že se nic nestalo, tak se nic nestalo. Já říkám, paní doktorko, počkejte, jak? A teď jsem začal vytahovat ty šanony, co všechno mám. A ona znova, pane Rubický, ještě jednou. Jestli vám jednou policie něco takového napsala, tak se prostě nic nestalo a nic s tím neuděláte, smějte se s tím. Já to nechápal, dneska to chápu. Dneska už to vím. Tady vidíme, jak si může údajně člověk, který má styky, kontakty a konexe a hlavně hodně peněz, zaplatit štít ochrany některými složkami policie, státního zastupitelství a justice, včetně finančního úřadu. Takže kdokoliv na něj podá trestní oznámení, tak to vyšumí do vytracena a jsou tímto systémem nepostižitelní.
Slyšeli jsme neskutečný příběh o akciovce CZK+, na kterou byla postavená čerpací stanice s obřími zisky stovek milionů korun ročně a kolem které se roztočil neuvěřitelný kolotoč plný brutality, násilí, vydírání, zastrašování, výhružek, smrtí nebo zabitím ve snaze jedné skupiny ovládnout tuto čerpací stanici s obřími pohádkovými zisky. Když provádíme analýzy, kreslíme grafy a pavouky vztahu a vazeb jednotlivých skupin, které byly v tomto případu zainteresované, docházíme téměř k jistotě mapování mafie po linii některých policistů a jejich šéfů, politiků, zpřízněných advokátů, státních zástupců a soudců, stejně tak jako pozoruhodnou nečinnost několika policejních složek, od okresů, krajů až po specializované útvary a složky UOZ a GIPS. Všechno jsme si tu zdokumentovali na základě reálných výpovědí, reálných osob ze skutečných policejních protokolů, včetně čísel jednacích. Tyto jednotlivé bandy mafiánů spolu soupeří a vedou nekonečnou válku o hospodářské a ekonomické pozice. Tato klika může zahrnovat exponované politiky, lobistické skupiny a zákulisní kmotry, úhrnem mafii. Ovšem v dnešním polistopadovém systému se mafiánské vedení přeformátovalo do ekonomické, hospodářské a politické moci. A tak skuteční bosové a kápové mohou působit přímo ve vládních strukturách na nejvyšších pozicích a pojem mafie v původním slova smyslu lze použít už jenom na jejich nejnižších výkonných patrech. Skutečné vedení současných mafií může být rozeseto v nejvyšším politickém spektru, v nejvyšších řídících centrech. Už nehledejme mafii ani ctihodné muže. Dnes jsou to podnikatelé, politici, kteří si mohou pěstovat vazby se spřízněnými policejními kohortami, spřátelenými státními zástupci a jim nakloněnou částí justice, která může ochraňovat zájmy těchto skupin mafie. Všechno je součástí stále téhož procesu. Mafie představuje politické křídlo moci, které se větví do mezinárodních a celosvětových procesů. Veškeré mafie ukotvené v architektonice systému se snaží různými metodami a sofistikou dostat k penězům. Pro posílení svého vlivu a moci jakéhosi vlastního paralelního řídícího systému s vlastními pravidly. Zpočátku nevinná kauza firmy CZK+, čerpací stanice s obřími zisky ročně, smečkami predátorů, které se začaly rvát o tuto šťavnatou kost, kořist a skupinami s napojením na osoby z Berdychova gengu, které kolem nich začaly kroužit, ochraňovat tyto skupiny s cílem urvat si také svůj díl, to všechno tvoří pouhý střípek, zlomek celosvětové mafiánské moci, která si upevňuje svou pozici nezničitelnosti. Tak, Zdeňku, co dodat závěrem našeho příběhu? Na tebe bylo vyhlášené pátrání 6. února 2014. Ty se teď ukrýváš kdesi mimo Schengen, mimo Evropskou unii, protože je na tebe vydaný nejenom český, ale dokonce i evropský zatykač. Je to tak? Samozřejmě byl na mě vydaný, jak říkáš, evropský zatykač. Co já jsem dostal zprávy, tak jsem byl i mezinárodní vydaný. Ukrývám se, pro jistotu neřeknu kde, ale určitě ne. Vím na 1000000%, že policie to stejně ví už. Jak bys odhadoval tvou kauzu, protože masmédia, ta chátra, co akorát umí opruzovat slušné lidi, hrdiní novináři, kteří si velkou hubě hrají na hlídací psy demokracie, o tvou kauzu nejeví pražádný zájem. Všichni ti hrdinové, co si honí triko na postiženém synovi Andreje Babiše ve Švýcarsku, tak tady drží hubu a všichni jedou čapák, protože to teď frčí a protože dělají kauzy na objednávku, tak proto takhle postupují. Tak jak bys odhadoval dál vývoj tvé kauzy? Protože i kdyby všechno dopadlo zdárně ve tvůj prospěch, v České republice jsi si nadělal řadu nepřátel, takže i po osvobození, stažení zatykačů, vrátil by si se do České republiky vůbec ještě? Vítku, tak samozřejmě, jak se bude vyvíjet kauza, to bych poprosil, aby jsme společně ještě sledovali tu výpověď, aby jsme viděli, co tam dokáže naše justice udělat za nesmysly, za pohádky si vymýšlet, že už to táhnou 10 let, tak si z toho uděláme komedii na další 10 let. A ohledně toho mýho návratu, já jsem si jakoby nepřátelé nedělal, ale vznikli, že jo, samozřejmě ty policisti, my ty nemáme rádi, že zveřejňují jejich jména, nebo že zveřejňují tady případ a že řvu do světa, co se mi stalo, že jo. A že já bych do České republiky se v žádném případě nevrátil. Jediné, co bych chtěl, tak to bych chtěl, abych mohl navštívit hrob svých rodičů, ale to se asi nestane, jo. Tak to končíme náš příběh, 4 epizody plné
neskutečné brutality, neskutečného násilí a hlavně lidské bolesti, která byla způsobená jenom vlastně pro peníze. Zdeňku, já ti děkuji ještě jednou, že jsi byl ochoten vypovědět celý tento příběh. Všechno jsme si zdokumentovali, máme tady hromadu, já to mám na cloudu, samozřejmě to nemám na svém počítači, mám to na cloudu. Mám tady hromadu dokumentů právě kolem tohoto tvého případu. Zdeňku, já ti moc děkuji, že jsi byl ochoten nám převyprávět tento tvůj příběh a budeme držet palce a budeme samozřejmě dál všechno sledovat. Takže já se s vámi taky loučím. Ahoj a krásný zbytek večera. Naslyšenou. Tento i ostatní epizody, nejenom Zdeňka Rubického, ale i všechny mé pořady u nás na Svobodném vysílači, si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz pod odkazem studia, zde archiv, ale můžete zavítat, což bude samozřejmě lepší, na můj YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio a tady můžete kliknout na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky a můžete se stát odběrateli mého kanálu, tím pádem nic nezmeškáte, ale kdybychom třeba vás povzbudili k tomu, abyste poslouchali pořady Svobodného vysílače, tak můžete kliknout i na symbol zvonečku na této YouTubeové stránce, čímž vám budou chodit i e-maily pořady, které budou umístěné na YouTubeový kanál. A samozřejmě nezmeškáte i žádné premiéry. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju hezký a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Těším se s vámi příště opět naslyšenou.